Já vás tady všechny vítám ve Skautském institutu, jenom krátká anketa. Je tady někdo poprvé úplně? Skvělé, děkuji. Vítám především tři skvělé hosty, díky, že jste přijali naše pozvání. My tady tu sérii přednášek a debat o médiích děláme vlastně skoro od začátku, co jsme tady na Staromáku. Už jsou to 4 roky. Tento školní rok nás podporuje nadace T-Mobile Pomáháme, které tímto děkujeme, a jenom malé upozornění, fotíme tady a ty fotky díky téhle podpoře můžou být využívané i touhle nadací v jejich nějaké propagaci, tak kdyby s tím kdokoliv měl jakýkoliv problém, tak nám to prosím řekněte a my vaše fotky používat nebudeme. Tak. Tak tam T-Mobile Pomáháme. Já jsem se teda narodil v roce 1993, což je rok, ve kterém, jak jsem se dočetl, tak někteří z vás již nastupovali do médií. Takže moje role jako role moderátora v téhle debatě bude asi role zvídavého dítěte, které se ptá svých rodičů, jaké to tehdy bylo. Tak snad to nějak tímhle způsobem ukoulíme. A na začátek vás poprosím, jestli byste krátce se představili a krátce pohovořili o tom, jakých těch 30 let pro vás bylo. Asi začneme tady. Děkuju, dobrý den, moje jméno je Robert Čásenský. Ano, přesně v roce 1993 jsem nastoupil do prvních novin, což byl dnes již dávno neexistující český deník. Myslím, že to, že neexistuje, není snad úplně moje vina. A děkuji, že jste takhle mě přesunul z kategorie mládežník do kategorie pamětník, tak já se v ní zkusím nějak zorientovat. Z mého pohledu těch 30 let v českých médiích bylo, je to samozřejmě byl dramatický zlom, ta média jsou na tom samozřejmě logicky úplně jinak, než byla za socialismu. Na druhou stranu si myslím, že v posledních, řekněme třeba 5 letech nebo 10 letech neprožívají média tady u nás v České republice zrovna svoje hvězdné období. Díky. Tak dál. Tak já se jmenuji Radko Kubičko. Já jsem s hrůzou zjistil, že jsem tady teda senior mezi tedy hosty. U vás teda absolutní samozřejmě 93, ale i mezi hosty, takže jsem vlastně jediný pamětník těch událostí, který si teď budeme připomínat, jako že jsem do toho byl vtažen, protože jsem byl tehdy studentem fakulty žurnalistiky tady na Smetanově nábřeží, takže jsem to zažil skutečně v tom centru dění, protože studenti tehdy se stali jakým středobodem té takzvané sametové revoluce. Trošku neprávem, protože studenti nebyli zrovna úplně nejaktivnější v tom, že daleko aktivnější byly ty různé občanské iniciativy, včetně těch disidentů, no ale studenti díky tomu vývoji nakonec to vypadalo, že ty studenti tu revoluci udělali, ale znovu říkám, není to úplně pravda, protože my, a já si to tehdy taky pamatuju, jsme byli skutečně pod velikým tlakem těch, řekněme, styků s těmi nezávislými iniciativami. Hrozilo to okamžitým tehdy vyloučením. Dokonce si vzpomínám, že i za takové blbosti hrozilo vyloučení, když kolega Václav Bartuška, který tehdy dělal v Mladém světě, tak když tehdy byly ty události tady na Malé Straně u německého velvyslanectví, možná jste o tom slyšeli, když tam ti východní Němci utíkali na západ, a on tam jenom fotil prostě tu událost, kterou i tehdy v těch médiích se vlastně neprezentovala, tak za tomu hrozilo vyloučení. Tak jsme tehdy na jeho podporu sepisovali nějaké prohlášení. Takže tím chci říct, že ty studenti jaksi mohli hodně ztratit tehdy, protože mohli být vyloučeni okamžitě i za takovouhle blbost ze školy, takže moc se neangažovali. Ale nicméně nakonec to vypadlo, že ta revoluce byla studentská. No a my na tom Smetanově nábřeží jsme taky dělali vlastně okupační stávku.
tak jsem byl ve stávkovém výboru tam a potom v tom ústředním stávkovém výboru, takže tehdy se to skutečně jevilo tak, jak tady jsou ty plakáty studentský, že opravdu ty studenti nakonec tu revoluci udělali. Takže já jsem byl student. Nicméně nastupoval jsem do médií nikoliv tady jako kolegové, teda až v tom roce 93, ale já jsem se dostal do médií ještě teda před listopadem 89, díky právě tomu, že jsem dělal tu fakultu žurnalistiky, tak nás posílali na takzvané praxe, samozřejmě žurnalistické. A já jsem měl docela to štěstí, že jsem dělal docela v dobrých, relativně tehdy v dobrých novinách, protože tehdy žurnalistika před tím listopadem moc tedy neexistovala, ale částečně třeba ve sportu nebo v kultuře, když se to začalo trošku sekat, tak byla nějaká žurnalistika. A já jsem dělal v Lidové demokracii nejprve, a čili já jsem nastupoval do médií v roce 87. Lidová demokracie byla deník Lidové strany na Karlově náměstí, do dneška tam vlastně je, sídlí Lidová strana KDU ČSL nyní a tam vycházela ta Lidová demokracie, takže byly to takové jako lehce, ne úplně režimní noviny, ale taky byly pod velkou kuratelou. No a pak jsem se dostal v rámci rozhlasové praxe do rozhlasu, kde jsem moderoval takový rokový pořad vlastně, to si nikdo už z vás nebude pamatovat, ani vy, podle mě ne, to se jmenalo Větrník, bylo to... Poslouchal Větrník. Tak ten Větrník to byl taky takový trošku, řeklo by se, pořad, který nebyl úplně podporovaný, protože to byl rokový pořad, objevovaly se tam věci z Woodstocku a prostě věci, které tehdy ne úplně byly, ale tam se ku podivu nějak prostě objevovaly, tak to jsem moderoval. Takže takhle jsem se dostal už před listopadem vlastně 89 do těch médií, byť to byla ta média víceméně okrajová. No a pak ten velký výbuch svobody v tom roce 89 a to bych řekl za sebe, že já si myslím, že tehdy, jak si bylo těch požadavků hodně, jak je tady na těch plakátech, ale pro mě byla nejdůležitější ta jedna jediná svoboda, a to byla svoboda slova, v tom jsem byl už tehdy jako deformován jako novinář. A ta teda skutečně tehdy vybuchla a to bylo vlastně jako částečně to nejskvělejší období pro tu českou žurnalistiku, protože tam skutečně ti lidé brali žurnalisty a média vážně. Pro mě jsou to vzpomínky na tři takové věci. První bylo Rádio Svobodná Evropa, která už předtím vlastně z Mnichova přestala být rušena, takže jsme ji velice poslouchali už před listopadem 89 a tam už svoboda slova samozřejmě byla. Dále to jsou po 89. takzvané studentské listy, které dneska velice propaguje nynější poslanec Pavel Žáček, zvaný Pažout, který je v podstatě vydupal ze země a vycházeli pod Lidovými novinami. To byl velký výbuch svobody zase, tam jsme si fakt dělali, co jsme chtěli. No a potom se nám podařilo, aspoň na chvíli, s kolegy studenty z fakulty žurnalistiky udělat podobně jako studenti FAMU, kteří měli takové svobodné vysílání v televizi, tak my jsme měli aspoň chvíli takové svobodné vysílání v rozhlase. Říkali jsme tomu taky studentské vysílání, říkali jsme tomu Gaudeamus. No a tam právě zase, jak byl ten výbuch té svobody, tak tam to bylo naprosto neuvěřitelné. Přišli jsme do rozhlasu, dostali jsme tam ještě od těch komunistických vedoucích 30 minut dvakrát týdně a tam jsme mohli prostě vysílat, co jsme chtěli. Jo. Tam nás nikdo neznal, neměli jsme ani průkazy žádné prostě do toho rozhlasu, ale co jsme přišli, tak jsme prostě mohli vysílat, tak to byl velký výbuch svobody slova. No a na to já vzpomínám vlastně nejraději a do dneška si myslím, že tohle je největší výdobytek jaksi té revoluce sametové, i když spoustu věcí se pak zvrhlo a vypadá to možná dneska ne zas tak dobře, včetně těch médií, jak říkal kolega Čásenský, ale nicméně to, že existuje svoboda slova a že ji máme v podstatě garantovanou, i když samozřejmě můžeme říci, že některé věci jdou proti ní, ať už tedy ta oligarchizace médií, kolega Čásenský jistě by o tom mohl něco vyprávět, a samozřejmě ty věci, které se jmenují dneska politická korektnost a různé další věci, které možná i vy znáte, tak si myslím, že jde proti tomu, ale pořád ji máme a myslím si, že pokud svoboda slova bude zachována, tak všechno se nakonec dá vyřešit, protože demokracie je diskuse, známe profláklé heslo a jestliže se ta diskuse vede svobodně, tak si myslím, že platí to takový výrok, který jsem si zapamatoval z minula, že když existuje svoboda slova,
slova, tak nám můžete vzít všechny svobody, ale díky té svobodě slova si je získáme zase zpátky. Takže za to bych se velice přimlouval a to je vlastně to nejdůležitější, na co si pamatuju z těch dob před 30 lety. A i když ty problémy, které naznačil kolega Čásenský, tady existují, tak je skvělé, že svoboda slova dále existuje a důkazem jsou i tady ty všechny naše diskuse, kde můžeme mluvit zcela svobodně. Připadám si, jako, že jsem zase k něčemu přišel jak slepý k houslem. Jo. Na začátek si jako rejpnu, máme tady moc krásný all male panel, myslím si, že nějaká žena, která si pamatuje rok 89, by se taky našla. Druhý problém je, že já jsem v roce 93 nastupoval jako na divadelní fakultu Janáčkovy akademie muzických umění. A protože mi bylo 15, stejně jako Robertovi v roce 89. Třetí problém je, že já jsem do médií nastoupil v roce 2005. Jo, takže a charakteristický asi a charakteristický rys, že do médií jsem šel dělat proto, že moje žena teda se mnou čekala dítě a říkala, že už jí nebaví, že já jsem se celou dobu živil jako programátor, že už jí nebaví, že jsem na volný noze a že bych chtěla, abych se našel nějaký slušný zaměstnání. A já jsem se stal jako na dva roky novinářem, jo, tak to dneska vypadá jako vtip, když řeknu, že jsem se našel slušný zaměstnání, stal jsem se novinářem, ale v roce 2005 to ještě bylo. A vydržel jsem v těch novinách přesně dva roky a pak jsem se zase věnoval jako dlouhou dobu IT a novým médiím, vlastně a digitálním médiím. A ten důvod, proč tady asi jsem je, že zaprvé vypadám staře, takže jste si mysleli, že jako si pamatuju, jak to bylo. A ten druhý důvod je, že vlastně už vlastně třetím rokem vedu nadační fond nezávislé žurnalistiky a mám tady asi spíš mluvit z takového jako bočního pohledu, než jako toho přímého aktéra. Takže takhle. Jo a jinak těch 30 let bylo super. Já za tím výběrem hostů teda se musím přiznat úplně nestojím, ale... Já jsem si stěžoval už na chodbě, takže... Ale vy jste tady především proto, protože jste přední český odborník. Ono, ten úvod od našich hostů byl jako daleko skromnější, než jsem čekal, tak jenom pár věcí. Kdyby náhodou to tady někdo nevěděl, tak pár věcí možná doplním. Přední český odborník na sociální média a nová média, což je ten technologický pokrok je významný. Technická, když si dáte do Google větu přední český odborník na analýzu dat ze sociálních sítí, dáte to jako frázi, tak vám vyjdou všechny odkazy na mě. A ten důvod je, protože chlapci z Wikipedie, když mi zakládali wikipedické heslo, tak to tam napsali. A všichni editoři, když připravují do vysílání, že tam budu mluvit já, tak si přečtou tu Wikipedii a pak zopakují tu jednu větu. A to je taky, myslím, jako taky docela dobrý rys toho, jak český média taky jako fungují. A druhou věc, kterou se tam dozvíte, je, že jsem Brouk Pytlík českého internetu. Hele, ale ty víš, jak to vzniklo? Říkal jsem ti to někdy? To vzniklo tak, že já jsem na nějaký akci řekl, že Miloš Čermák je Halina Pavlovská českého internetu. A on to někdo tomu Milošovi práskl. A já jsem jako malej a Miloš Čermák je jako o tři hlavy vyšší než já. A on za mnou přišel na jedný akci, takhle se na mě podíval ze zhora a říká, vy jste o mě prý řekl, že jsem Halina Pavlovská českého internetu. A jsem říkal, já jsem to tak nemyslel. No a pak mě moderoval v debatě, říká, tak tady vítám Josefa Šlerku, to je takový Brouk Pytlík českého internetu. A to se dostalo taky do té Wikipedie a tím pádem jsem získal tyhle ty dvě věci, jak tolik k novinářským pracím ke zdrojím. A garant oboru studia nových médií na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy? Tak ještě tohle to taky napravím, jo. Jako studia nových médií nemají vůbec nic společného se žurnalistikou. Jo? My se jako zabýváme tím, jakým způsobem média se svý technologický povahy formují tu společnost. A takže u nás se nedá studovat žurnalistika. Prosím vás, kdybyste chtěli k nám jít studovat žurnalistiku, nedělejte to. Vezmeme vás, ale nenaučíte se to. Nikdo to tam neučí. No a naštěstí ta naše debata se jmenuje sametová média, ne sametová žurnalistika, takže jste tady úplně správně. Máme radost, že jsme to ujasnili. Ještě kdyby náhodou nevěděl někdo o Robertu Čásenském, že býval šéfredaktorem MF Dnes a dnes vede magazín Reportér, který založil. Tak to se ze skromnosti neřekl. Kdyby náhodou to někdo nevěděl, tak doplňuj. Já moc děkuju za ty úvody. A od této chvíle, kdyby měl kdokoliv nějaký dotaz k tématům, které aktuálně probíráme, tak se hlaste rovnou. Kdyby někdo chtěl zareagovat na něco, co už jste slyšeli, tak teď je ten prostor. Pokud ne, tak já navážu hlavně na pana Kubička. Mě hrozně zajímá, vy jste říkal, že jste teda byl na fakultě žurnalistiky přímo, která před tou revolucí vycházela nutně prostě z marxistické filozofie, kde ta žurnalistika je úplně něčím jiným než v demokracii. Jak
vzhledem k tomu, že jste studoval i po revoluci, jak probíhal ten přerod, jaká změna tam byla pozorovatelná hned, nebo měnilo se to postupně, to studium? No tak po revoluci už jsem teda moc nestudoval, to jsem byl v praxi spíš, to jsem studoval vysokou školu života, že, jak je občas na Facebooku psáno. Ale máte pravdu, přesně to já můžu říct zcela otevřeně. Ta fakulta žurnalistiky, která dneska je vlastně fakulta sociálních věd, tak ta byla naprosto zglajšaltovaná vlastně komunisty, jo? Protože skutečně ta žurnalistika za komunistického režimu prostě neexistovala. Jak jsem říkal, částečně se to začalo uvolňovat právě na konci těch 80. let, možná právě i pod vlivem těch zahraničních vysílaček, které informovali o věcech, co komunisté nechtěli, ale komunisté v podstatě neinformovali o ničem. Jo? Oni mohli prostě pustit některé věci a ani by je to tolik neohrozilo, ale oni měli pocit, že ohrožuje úplně všechno. No, vlastně informování o neštěstích a tak dále. Takže částečně to bylo v té kultuře, jak jsem říkal, proto taky všichni kolegové chtěli dělat buď sport nebo kulturu, jo, protože v těchto těch oblastech celku ta žurnalistika relativně fungovala, ale jinak v podstatě nefungovala vůbec. No a ta škola, vlastně ta žurnalistika navázala na fakultu právě taky sociálních věd a publicistiky, která měla docela dobrou pověst v 60. letech, ale právě po roce 68 je ji definitivně vlastně uzavřeli, zničili, všechny, kteří tam byli původně, vyházeli a od roku 71 v podstatě se to jmenovalo právě ta fakulta žurnalistiky. Nastoupil tam původně jako děkan Miroslav Hladký, což byl takový kovaný, i když možná trošku jako ten soudruh staré školy, který ještě měl v sobě prostě nějaké takové umělecké i sklony, pak psal nějaké, tuším, scénáře prostě i pro Československou televizi, no ale potom nastoupil děkan Hudec, už nevím, jak se jmenoval, a ten měl jedinou kvalifikaci, že jako přírodovědec se zabýval hlemíždi a psal o nich do učitelských novin, jo. A to byl skutečně ten náš normalizační děkan, který tam vydržel de facto až do toho roku 88, kdy potom komunisté zkoušeli takový pod vlivem perestrojky, takový experiment, že se bude děkan volit. Tak potom prokádrovali vlastně dva takové kandidáty a mezi nimi jsme si vybírali. No ale nicméně, říkám, ta škola byla naprosto pod vlivem komunistické strany, díky tady tomuto děkanovi Hudcovi. Byla tam dokonce katedra propagandy, což je taková zvláštní věc. No a já jsem se tam dostal víceméně omylem v roce 86, kdy jsem zkusil tedy, a nejsem z Prahy právě, tak jsem zkusil se tam přihlásit. A ku podivu jsem se tam dostal, nevím jakým řízením osudu, protože jsem v Praze teda žádné kontakty neměl jsem ani žádnou praxi, nic. No a byl jsem samozřejmě s tím naprosto zděšen, co se tam učí. Jo. My jsme kolikrát říkali s kolegy, že možná by bylo lepší, kdyby nás naučili vařit, jo, že by to bylo pro novináře možná lepší, než to, co nám tam přednášeli. Ale jak už jsem naznačil, několik věcí nás nakonec, k několika věcem nás nakonec přivedly, a to k těm praxím, jednak v deníku, to byla ta Lidová demokracie, jak jsem říkal, jednak v regionálním deníku, to jsem dělal v takovém polobulváru v Brně právě, to se jmenovalo Brněnský večerník, něco jak bylo tady Večerník Praha, ale to už taky možná nepamatujete. No a potom v tom rozhlase, tak rozhlas byl samozřejmě můj koníček od dětství, poslouchal jsem právě Hlas Ameriky tehdy a Svobodnou Evropu, čili teda ty zahraniční vysílačky. No a potom u nás v Brně byla slyšet rakouský veřejnoprávní rozhlas Österreich 3. A to jsem taky poslouchal, takže ten rozhlas mě vlastně jako docela bavil vždycky. No a tak mě poslali dělat praxi do rozhlasu, kde jsem sloužil v tehdejším, to se jmenovalo Mikroforum, a byl to takový jaksi rozhlasový, taková analogie televizního klubu mladých, takže pod vlivem tehdy SSM a dalších prostě svazáckých organizací, tam víceméně se začala nějaká žurnalistika taky lehce, velice opatrně rozvíjet. Takže abych odpověděl stručně na vaši otázku, za komunistů se skutečně kromě toho sportu, a tam mě to teda moc nebavilo, sport jako jsem moc nedělal, tak se v podstatě žurnalistika dělat vůbec nedala. A ta škola byla skutečně zvláštní. No. To skutečně nebyla žurnalistika, když já tady souhlasím, nebo ty si naznačoval, že žurnalistika se
nedá studovat na té filozofické, ale ona se nedá studovat vůbec prostě, jo. Žurnalistika je takovej obor, který se nedá studovat, jo. To musíte fakt si vyzkoušet a jít do praxe, jo. A to z kterékoliv školy, jo. Jako ta žurnalistika do dneška si myslím, že nemá úplně dobrý zvuk a tehdy neměla teda vůbec žádnej. Jo, ale nicméně nás přivedla jaksi k té praxi a nakonec vlastně, když jsem po listopadu 89 mohl pracovat v Mnichově v té svobodné Evropě vlastně 3 roky, tak to bylo de facto taky díky té škole, jo, protože ona nás přivedla do rozhlasu, ona nás vlastně donutila, že musíme dělat nějakou diplomovou práci, no a když jsme se rozmýšleli po listopadu, jakou bychom udělali, tak jsme hned sáhli vlastně po nějakých osobnostech ze Svobodné Evropy, Pavlovi Tigridovi, Slávovi Volném a Ferdinandu Peroutkovi tehdy. A jeli jsme tam vlastně dělat diplomovou práci a pak nás tam nechali a mě tam nechali nejdýl 3 roky. Takže tím pádem jsem se jaksi dostal k té žurnalistice skutečné a to je svobodné, ale ta škola, to byla, říkám, to byla katedra propagandy prostě. No. Já moc děkuju. V podstatě jsme se zabývali tím, že jsme poslouchali tu Svobodnou Evropu, chodili jsme do různých restaurací, do hospod, pili jsme pivo a říkali jsme si, jak to bude skvělé, až to padne, no. Což se pak stalo. Já moc děkuju, jakožto student zbytečného vysokoškolského oboru žurnalistika píšu diplomovou práci na to předrevoluční období, takže doufám, že to máme nahrané a tohle se mi bude hodit. Vzhledem k tomu, jaké máme datum, tak bych ještě poprosil zbylé dva hosty, jestli by se krátce zastavili u té revoluce a toho, jak to byť teda ještě na střední škole prožívali. No, můžu se u toho samozřejmě zastavit. Já jsem shodou okolností měl v listopadu 89 otřes mozku, což ovšem nebylo způsobeno zásahem na národní třídě, ale tím, že mě asi 3 dny předtím schodil můj basketbalový spoluhráč ze schodu na nádraží v Říčanech. Nevypadá, ano, hrál jsem basketbal i při své výšce. Ale díky tomu, a zrovna 17. listopadu večer mě naši vyzvedávali z nemocnice, což mělo pro mě velký kouzlo, protože jsem pak nemusel jsem chodit do školy, mohl jsem svým spolužákům na Brandýský gymnázium z Prahy neustále vozit různý letáky a materiály a zároveň jsem si taky mohl užít vlastně všechny ty demonstrace. Bylo to skvělé, když nemusíte 3 neděle chodit do školy. Mohl jsem obcházet okolní střední školy v Brandýse a okolí a tam chodit na různé debaty. Takže já na to vzpomínám jako s velkým dojetím. Dokonce to funguje tak, že do dneška, když slyším modlitbu pro Martu, tak mám trochu vorosený oči. Mě to evokovalo ten vtip o Trenčína, jak tam ukazuje doma tu žákovskou a říká, já za to nemůžu, mám 5, protože když jsem šel na záchod, tak Masaryk nechal střílet do dělníku a když jsem se vrátil, tak už byl tatíček. Jo. A já mám trošku jiný background, já pocházím z rodiny, která byla silně komunistická, takže já jsem si užil ten 17. listopad vlastně v té rodině, která ho vnímala velmi, velmi jako vlastně až negativně. Já jsem za tu zkušenost vlastně zpětně hrozně rád, protože mi ukázala, jak jedna a ta samá situace může být vnímaná vlastně z různého pohledu. A pro mě vlastně bylo klíčový ty první 3 roky potom, kdy člověk vlastně postupně jako objevoval, co všechno může jako přijít a bejt. A jeden můj kamarád, který mu v té době bylo 9, to popsal slovama, kterými do dneška se přijdou jako vlastně nejlepší. A to je slova byly, a najednou bylo všude plno barev. A vlastně to je taková jako strašně hezká metafora pro ten můj pocit, co pak z toho 17. listopadu, a hlavně jako z těch měsíců a měsíců potom. A pro nás vlastně asi v té době, protože jsem nastoupil na ten Gipl v prváku, v září 89, tak ty 4 roky byly vlastně 4 roky jako neuvěřitelného dobrodružství toho, co mohlo najednou vycházet, co najednou jsme se učili, jak najednou jsme dostávali učebnice na rychlo vytištěný, protože nebyly, do dneška si pamatuju na úzkou brožurku o českých, německých spisovatelích, kdy jsme objevovali prostě Mejrinka, Kafku a všechno. Čili pro mě je to vlastně takováhle zvláštní historická zkušenost, která mi zpětně možná dneska umožňuje chápat, že někdo tváří v tvář jako faktum, stejně si mele svoji. Jo? Takže já tam mám takovouhle vzpomínku, jako, za kterou jsem vlastně hrozně rád a která do určitý míry vlastně z toho větší radosti asi potom užívám ty oslavy 17. listopadu a beru ty děcka na to korzo, protože prostě to mám prožitý v celý té škále. Díky.
Tak teď, když to vezmeme chronologicky, tak odbyli jsme si revoluci a teď bychom se krátce zastavili u té první etapy, dejme tomu jako transformační fáze teď té české mediální scény, kdy teda z té situace, kde ani žurnalistika probíhat nemohla, najednou vznikala svobodná a soukromá média vlevo vpravo. Tak máte někdo obecnou vzpomínku na to, jak tohle probíhalo, jak prostě, jestli to byla nějaká modní vlna, na které ta nová soukromá média jela, nebo jak to pociťoval řadový občan? Ne, no tak já myslím, že pro mě, to jsem vám naznačoval, ten přechod zase nebyl až tak příkrý, protože skutečně, když právě přestali rušit v tom roce 88 na podzim Svobodnou Evropu, tak jsme skoro nic jiného nedělali, než poslouchali tu Svobodnou Evropu. Byť to bylo tedy jaksi spojeno ještě s nějakým drobným rizikem, ale už ne tak velkým jako dřív, takže my jsme jako ty informace v podstatě měli, takže jsme vplynuli do toho v celku plynule. Ale bylo to samozřejmě ten přechod těžký, protože právě, jak jsem říkal, v těch oficiálních médiích v podstatě žádná žurnalistika neexistovala. Tam skutečně se nic jako žurnalisticky neodehrávalo. A teď najednou, jak si přišel ten listopad a všechno se najednou mohlo, všechno bylo dovoleno, takže byl to veliký náraz, i když předtím samozřejmě, abych to úplně teda nezhazoval, tak byla nějaká média, která byla už i částečně třeba svobodná, bylo to právě Svobodné slovo, které vycházelo vlastně tehdy, nevím, to si možná už nikdo z vás nepamatuje, co to bylo Svobodné slovo, bylo to původně prvorepublikové české slovo, které vydávala Národní strana socialistická, teda Strana národně socialistická, která za komunistů byla v Národní frontě a jmenovala se Socialistická, a bylo to vlastně tam, kde je ten Melantrich, a potom tam byl ten balkon, ze kterého se mluvilo na Václavském náměstí. Mimochodem, jenom tady doplním, pro mě byl teda naprosto největší, nejšílenější de facto zážitek takové svobody, když právě tady z tohohle balkonu Melantrichu promluvil, tuším v úterý nebo ve středu, ale myslím spíš v úterý to bylo, Václav Havel, jo? To bylo prostě něco, co bylo neuvěřitelného, a přestože potom se na to můžeme dívat, jak chceme, a na ty výsledky vlastně celé té revoluce se můžeme dívat, jak chceme, ale tehdy to teda opravdu bylo něco co, na co člověk teda opravdu nikdy nezapomene, byť nepláču při Martě Kubišové, ale běhá mě spíš mráz po zádech, když si na to vzpomenu, jak poprvé jsme stáli vlastně dole na tom náměstí a promluvil Václav Havel. Takže to Svobodné slovo částečně jako tam nějaká žurnalistika byla, no, ale v zásadě nebyla. Takže samozřejmě Československá televize tehdy, Československý rozhlas, kde jsem částečně právě byl angažován přes ten rokový pořad, tak ty skutečně tam to pokračovalo velmi postupně. Tam v podstatě, jak teprve byly ty demonstrace na Letné, tak teprve vlastně tam pomalu začali o tom informovat. To Svobodné slovo už jelo jako velice, velice dobře, a i ty ostatní noviny. A vznikl tehdy vlastně ten zárodek časopisu Respekt, který se jmenoval tehdy Informační servis, a tam vlastně si myslím, že to bylo vlastně to úplně nejdůležitější, kromě samozřejmě Lidových novin, které začaly taky vycházet legálně, předtím vycházely jako samizdat, takže to byly vlastně tady tyhle ty zárodky těch svobodných médií. No a já, jak jsem vám říkal, nejvíc vzpomínám na ty studentské listy a na to studentské vysílání v rozhlase, které v podstatě teda díky tomu listopadu mohlo začít vycházet, a ty studentské listy vycházely 2 roky, a to byla teda velká jízda vlastně, že jo, to jsme jako studenti se kolem toho nejvíc pohybovali. No a ta oficiální média, třeba Mladá fronta, tam vy jste byl už tehdy, že jo, vlastně Mladé frontě, ne, ještě ne. Vy jste byl v Českém deníku až vlastně, no, tak ty kolegové, kteří vlastně potom s váma byli, tak ty už tam byli předtím, že jo, před listopadem, ale vy jste přišel, až jste se přidal k ním. Potom tak to možná kolega spíše řekne, ale ta média postupně začala také vlastně být svobodná. Byla to velká improvizace, že jo? Byla to vlastně, nikdo s tím neměl žádnou zkušenost, kromě pár lidí právě, kteří třeba přijeli a dělali v té Svobodné Evropě, ale jinak s tím neměl zkušenost, takže to byl takový veliký chaos, jako celá ta revoluce. No a potom, když už jste narážel na ten vznik těch soukromých médií, tak samozřejmě začaly vycházet různé další deníky, časopisy, obnovovaly se některé.
jako třeba i ty stranické, že jo, z první republiky možná víte někteří, že vycházeli právě pod stranami různá periodika, třeba ta Lidová demokracie nebo to Svobodné slovo, jak už jsem říkal, ale obnovilo se třeba i Právo lidu jako sociálně demokratický deník, pak Práce samozřejmě, což byl odborový, to všechno pak zaniklo. No a největší bomba samozřejmě byl vznik těch elektronických soukromých médií, když v roce 93 vlastně začalo vysílat první soukromé rádio celoplošné, rádio Alfa, tak to byla velká bomba samozřejmě, to bylo soukromé médium, které ovšem tehdy vlastně vypadalo velice seriózně, vypadalo jako skoro veřejnoprávní stanice. A potom samozřejmě Frekvence 1, která byla spíše, řekněme, taková komerčnější. No a pak nám vpadla, že jo, na mediální trh televize Nova v roce 94. Nejdřív Prima, což bylo vlastně takový spíš ne úplně celoplošný, že jo, to byla televize Premiéra vlastně, která začala sdružovat ty regionální stanice, no ale největší bomba byla vlastně ta televize Nova, no a to už asi zřejmě bude jiný příběh, jo, protože ta Nova vlastně si myslím, že dost změnila celý to chápání vlastně i žurnalistiky, celého toho mediálního trhu, protože všechno ovládla, v podstatě vytlačila z toho trhu i ty veřejnoprávní média částečně a začalo se to odvíjet všechno trošku jinak. Takže řekl bych do toho roku 94, to byl takový jeden krásný mejdan, takový chaos nádherný, který jsme zažívali a já jsem rád, že jsem to mohl zažít částečně teda tady v Praze, částečně v tom Mnichově, kde jsme to mohli třeba porovnávat s těmi německými novinami, kde to bylo takové všecko poklidné, že jo, prostě tam to už bylo zajeté a vůbec se ani nezajímali o to, co se děje třeba v České republice. No a pak jsme přijeli do Prahy a tady to všechno vřelo. No a říkám, ty studentské listy si myslím, že to bylo teda taky taková velká bomba, na kterou teď teda taky s velkou nostalgií vzpomínáme. No, k tomu, jak vy jste se ptali, jak to probíhalo v těch, řekněme, 90. letech, pro mě z toho nejsilnější vzpomínka je, že všichni ty novináři, nebo velká většina z nich byly hrozně mladí. To byli vlastně, vy byste byli tak jako průměrný věk české žurnalistiky. Bylo to logicky způsobený tím, že ze všech těch médií postupně vypadly ty lidi, kteří je dělali do toho roku 89. Vznikla řada soukromých médií. Samozřejmě byli tu žurnalisti, kteří třeba předtím byli v opozici a působili dál v médiích hodně právě od roku 90 nebo 89 v Lidových novinách například. Ale v těch 90. letech opravdu jako typickýmu novináři bylo 22 tak zhruba, nebo 25 maximálně. Řekl bych, že se dá ukázat na příběhu, když jsem nastupoval do Českého deníku v květnu 93, tak mě, co by 19-letého eléva přijímal zkušený 21-letý šéf domácí rubriky a 24-letý šéf redaktor. Takže takhle to vypadalo. Neslo to samozřejmě sebou, tohle sociální složení těch redakcí, sebou neslo i, řekněme, nějakou způsob života těch novinářů, protože tehdy jste měli dost sil na to být do 4 do rána někde v rockovém klubu a v 8 ráno nebo v 8:30 se hlásit v práci. Takže to byl, ano, to můžu potvrdit, v tomhle směru to skutečně byl jeden velký mejdan. V těch redakcích se odehrávaly věci, které si dneska novináři neumějí ani představit. Začínalo to tím, že se všude kouřilo, úplně všude. Dneska, když přijdete kamkoliv do redakce, tak si nebudete představit, že by tam prostě jako byly oblaka dýmu, přes který nevidíte. To bylo naprosto typický. Velmi běžný bylo, že po ránu, když člověk přišel do redakce, pokud v ní nepřespal, tak našel tam po zemi nějaký pár různých kolegů roztroušených, který přišli z večírku jako rovnou do té práce. Ale zároveň v tom bylo hrozný nadšení. Ty lidi to všechny bavilo. Řekl bych, že je i dneska vidět, že řada z těch lidí zůstala v tom oboru i po 25 letech. Nicméně tehdy ještě nebyli okoralí, cyničtělí a stloustlí, jako jsme dneska, a bylo to jako v tomhle směru krásný. Možná zase jako takovou tu boční vzpomínku. Pro mě ten začátek těch 90. je spojený s tím, že já jsem si strašně rád přivydělával povoláním, který dneska už prakticky neexistuje, to je kolportér. Tedy začal někdy vycházet po 90. Je člověk, který na ulici prodává noviny.
A tehdy začal někdy začal vycházet Prostor, tehdy ne, jako velkoformátový, to je tak 91. Já si do dneška pamatuju, jak jsme nafasovali ty balíky toho Prostoru. Postavil jsem se na to nádraží a přes celou tu nádražní halu začal řvat: kupte si Prostor! A teď to vytahoval ty titulky a řval, tak jak to člověk zná z těch filmů s Voskovcem a Berichem nebo podobně. A strašně jsem si to užíval, prodávat ty noviny na té ulici. A ta druhá je, já jsem se přivydělával v PNS, jako ve stánku s novinama. A vlastně, protože jsem jako informační bulimik, jo, že opravdu jako se potřebuji přežírat těma informacema, tak to bylo vlastně jako brigáda snů, protože člověku přišel jeden člověk za hodinu a během té hodiny prostě tam měl všechno, co vycházelo. A vlastně každý měsíc přibyl nějaký nový titul. Jo. Jenom byl ten obrovský boom. A nástup ty Alfy, ten, tu jsem úplně vytěsnil, to děkuju za připomenutí, protože to bylo tehdy jako velkolepý. A druhá věc je samozřejmě ten nástup Novy, byla podle mě vůbec asi nejzásadnější mediální událost vlastně první poloviny 90. nebo těch 90. let asi vůbec. Jo. To zpětně dneska vy máte možná tendenci tu Novu brát, jako, že na to kouká babička. V lepším případě, v horším vaši rodiče. Ale tehdy opravdu to vneslo úplně jako novej styl práce v těch médiích, nakoplo to i tu Českou televizi. Karel Hvížděl teďka minulý týden vzpomínal na jedný z besed na Otakara Černého a jeho diskuzní pořady. A teď vlastně proti tomu najednou přišla ta Nová, postavila Vox Populi, bednu do každého města, kde lidi říkali, co si jako myslej, jo, jako, takový jako Facebook, vlastně jako před Facebookem. A oni opravdu jako zásadním způsobem změnili vlastně chápání těch elektronických médií v tom českém prostoru, tak to jenom za mě. Protože kolega, já se omlouvám, já jsem si fakt myslel, že on je z té svazácké generace, jako jo, ale on nastupoval, ne, myslím, z té Mladé fronty, jako jo, ale vy teda, takže ani jste neprivatizoval, že jo, to neprivatizoval, no, já vás furt tak nějak spojuju s tím, no, tak se, jste moc mladý na to, no. Ale nicméně chci říct, že jenom to potvrdit trošku, že vy jste teda nastupovala v tom 93. a skutečně tam byl ten bohemský život, tak v tom 80. 90. to bylo ještě horší vlastně, jo, protože to byl ještě větší chaos a ještě více mejdanů a ještě věci se tam děly šílené prostě v těch redakcích. Já dokonce si vzpomínám, jak, protože ty studentské listy, které tady pořád připomínám, což je pro mě vlastně jakoby to nejvíc tehdy, tak sídlili v tehdy pronajaté budově Lidovými novinami, protože nějak to vlastně přešlo právě pod ty Lidové noviny hned vedle Vokna a Voknovin, jo, což byl vlastně takový undergroundový časopis, kde působil Ivan Jirous, jo, a tady tihleti, a tak my jsme tam seděli s nima a s tím informačním servisem taky později Respekt, jo, takže tam vlastně tehdy byl šéfredaktor toho Jan Ruml, takže to byly strašlivé mejdany a ten Jirous tam například chodil nahej, jakoby po chodbě, házel tam šipkama, jo, tak to jako skutečně si dneska člověk představit nedovede. A to kouření, to jste mi dobře připomněl, já jsem teda nekuřák, ale ne tedy abstinent, tak se skutečně kouřilo strašně moc tam v těch redakcích. Opravdu tam nebylo možné, aby někdo psal a zároveň přitom nekouřil, což dneska teda fakt si už člověk nedovede vůbec představit. Ale samozřejmě se tam jako pilo, že jo? Chlastalo se teda velice. To, takže to byly opravdu mejdany. No a ty 20letí, jo, tak mě, já jsem teda ročník 67, byť jsem tady teda nejstarší, tak tehdy mi teda bylo 22. A my jsme, a tam byli samozřejmě mladší kolegové, 22, nevím, kolik vám teda je, ale nicméně my jsme měli pocit v těch studentských listech a potažmo tedy jaksi v té svobodné Evropě a v tom studentském vysílání, že vlastně řídíme svět, jako jo, že prostě poradíme Havlovi, co má zrovna říct a vláda má, jak má pracovat a ministři, jak mají dělat. Jo, a vypadlo to, že oni nás fakt berou vážně dokonce. Jo. Takže fakt jako 20letí, jak přijímal 24-letý šéfredaktor, tak tehdy nám bylo tolik. Pažoutovi taky, myslím, bylo takhle nějak, nebo on byl ještě mladší, byl z nižšího ročníku. A to vypadalo fakt, že my jakoby řídíme ten stát. Jo. To byl teda pocit, který byl teda naprosto neuvěřitelný. Já to dneska právě mám spíš, mě běhám ráz po zádech, když si na to vzpomenu, než abych plakal nad tím. Jo. Protože když si uvědomím, že takhle mladý člověk jako měl tehdy takovejhle zásadní vliv na to, co se děje ve státě, tak to se divím, že to takhle vůbec dopadlo. Jako, jo. To mohlo dopadnout daleko hůř jako všechno. Já bych se ještě na chviličku vrátil k 15-letým chlapcům Šlerkovi a Čásenskému.
pan Kubičko už v té předchozí odpovědi říkal, že vlastně s tou revolucí najednou se ti novináři, kteří teda začali něco psát, se stali jako víceméně hvězdami. Tak já bych se vás chtěl zeptat, jak jste to vnímali vy, jestli opravdu ten obrat v té důvěře v ty média a v ty novináře byl takhle zásadní. A pokud ano, tak kde se to potom zastavilo a kde to zase začalo klesat ve vašich očích? Tak pro mě v roce 90 nebo 89-90 byli lidi, kteří třeba psali do Lidových novin, to byly prostě jako hvězdy, jako opravdu superhvězdy. Já si pamatuju docela dobře, že na ty první čísla toho informačního servisu se stávala fronta na ulici. A když člověk jako se dostal k jednomu výtisku a mohl třeba odvíst pak do toho Brandýsa, tak to bylo jako to bylo vítězství. Jako to, ale a jak říkám, ze začátku 90. let si myslím, nebo aspoň pro mě, jako tehdejšího studenta gymnázia, prostě lidi, kteří dělali Respekt, lidi, kteří dělali Lidové noviny, ale i další ty média, tak to prostě pro mě byly hvězdy. Já jsem si, když jsem šel na ten přijímací pohovor, jak jsem o něm mluvil, 19-letý, tak já jsem si představoval, že přijdu do místa, kde budou prostě samý pánové v bílejch košilích, takový jako hrozně seriózní, a že prostě jsem si noviny představoval, myslím, jak Akademii věd, tak jako zhruba, jo, podle toho, jak i člověk z televize znal lidi, jako byl Jaromír Štětina, nebo já jsem hrozně hltal jejich společný reportáže s Petrou Procházkovou v Lidovkách a podobně. A takže pro mě bylo dost velký překvapení, že minimálně v tom českém deníku tam neměl košily nikdo a ty nejstarší byly o 5 let starší než já, ale myslím si, že tehdy skutečně běžná veřejnost, nebo alespoň pokud můžu soudit na sobě a svým okolí, tak měla k těm novinářům a obecně k žurnalistice jako velmi významný vztah a řekl bych, že to byl vztah jako velký důvěry a dokonce bych řekl veliký úcty, což se prostě později změnilo a dneska chápu, že ti, kteří to zažili v těch redakcích v těch 90. letech, takže na to jako musí asi vzpomínat jako s dojetím trochu. A čím to začalo, ta změna? Bylo to třeba, souviselo to nějak s bulvarizací nebo? Vám dám hned, ale tam byl ten moment, my si myslím, jenom přeze mě to projde, tam myslím byl ten moment, že ty lidi to prostě postupně taky přestávalo zajímat, že jo? Protože tehdy v tom roce 89 v podstatě ta revoluce obešla každého, že jo? Tam každý se k tomu musel nějak vyjádřit a každého to zajímalo, co se děje, že jo? No a já bych to charakterizoval právě na té Svobodné Evropě, kde jsem teda dělal já, tak nebo potom listopadu, ale i před listopadem i komunistické zdroje uváděly, že vlastně s informacemi ze Svobodné Evropy se setká 90% lidí. Jo. To znamená, že tam byla 90% sledovanost té Svobodné Evropy, dalo by se říci. No a to potom přešlo plynule i do té situace po listopadu. Ta Svobodná Evropa měla teda velký zvuk a velkou sledovanost. No a postupně, protože já jsem tam dělal v tom Mnichově, pak jsme se vrátili sem jako Svobodná Evropa a pak vlastně, když Svobodná Evropa už skončila, tak jsme to převedli pod Český rozhlas, jmenovalo se to Český rozhlas 6, že jo, a dneska Český rozhlas plus. No a jakou to má dneska sledovanost, že jo, jakou to mělo sledovanost předtím, ta Svobodná Evropa postupně to začalo klesat a přestože my jsme se nějak neměnili, že jo, my jsme právě nedocházelo k žádné, právě tam tedy nedocházelo, protože jsme měli peníze odinut, že jo, tak jsme nemuseli se bulvarizovat, ale v souvislosti právě třeba s tou novou nebo s tím rádiem Alfa, tak se ta situace prostě změnila, lidé začali mít jiné zájmy, že už je to tolik nezajímalo ta politika, no a tím to celé vzniklo, no a pak samozřejmě nástup technologií a další věci, ale to už je asi pro vás. Já právě přemýšlím, jestli jo nebo ne, jo, protože já si myslím, že ten opravdu ten propad ty důvěry v ty média je mnohem pozdější, že přichází až jako po začátku 21. století. To, co přišlo, jenom abyste tomu rozuměli, jako, já jsem nastupoval v roce 93-94 do Brna na JAMU. Jo. Ta situace byla taková, že vlastně konečně se mohli vrátit do těch škol lidi, kteří tam skutečně měli učit, takže mě učil Arnoš Golflam, Antonín Přidal, Petr Oslzlý, celá tato legendární scéna. A to, co tady pánové popisují v politice, probíhalo třeba v té divadelní kritice úplně stejně. Já jsem dostal nabídku psát do divadelních novin, což byl v té době top časopis divadelní kritiky ve svých 22.
a chodil jsem tam recenzovat Petra Lébla, který mu bylo 24, jo, nebo jo, jako protože to bylo v tu chvíli to, co se dělo, jo. Takže a tohle celé bylo patronovaný vlastně už ale lidma, kteří byli už výrazně starší. V tom divadle to fungovalo dobře, tam prostě byla velká generace jako nezávislého divadla, který bylo skvělý. A úplně tam byla vypadlá ta prostřední generace vlastně, jo, což je ta, která se mimochodem dneska tak zvláštně rehabilitovaně vrací. Jo, no to je ta generace, kterou můžete potkávat na ministerstvech a různě. A ta v té době vůbec nebyla vlastně žádným způsobem přípustná, jo, protože vlastně byla zkompromitovaná a nebyla schopná vlastně se adaptovat na tu změnu, která přišla. V obě dvě věci hrály svoji roli. A já si myslím ale, že jedna věc je propad důvěry a druhá věc je diverzita toho trhu. Jo. Diverzita toho trhu znamená to, že prostě ten trh byl najednou schopný uživit mnohem větší počet médií než kdykoliv předtím. Bylo možné vydávat vlastně média, tak říkajíc, na koleni. Docházelo k nějakým rupturám, jo, typicky prostě vzestup a pád anonce. By, myslím, byla pěkná případová studie, na který by se dala ukazovat krize jako novinářských obchodních modelů. Ale ten začátek té nedůvěry je podle mě mnohem pozdější. Podle mě to fakt jako otázka až někdy kolem roku 2001. A i když se podíváte do těch dat publikovaných CVVM, tak 2001 začíná ten kopec jít dolů a padá až k dnešní době. A do té doby ta důvěra je víceméně jako stabilní. Jo. A myslím si, že důvod po tom roce 2001, nebo respektive tam, kde se to láme, vlastně je určitá reakce na ty přelom toho století, děkujeme, odejděte, ČT Věc veřejná, jako dva obrovský střety v té společnosti, který ale skončily vlastně prohrou té společnosti, která se vzedmula. A tam někde podle mě začala vlastně nedůvěra těch lidí v to, že můžou skutečně něco nějakým způsobem jako aktivně zásadně měnit, jo? Protože vznikly pakty typu opoziční smlouvy, že jo. A myslím si, že ten pád té důvěry v ty média je provázený právě jako nedůvěrou velké části té společnosti v svoji politickou moc. Říkám to srozumitelně, jo? A že tohle je to, co je ten problém. Protože prostě informace přijímáte tehdy, když vám k něčemu jsou a jsou vám k něčemu, když se můžete jako, když můžete něco změnit. A když máte stoupající pocit, že nemůžete ty věci změnit, tak nastupují v té politice ty populistické subjekty a vlastně upadá ten zájem o to dejme tomu seriózní zpravodajství. Ale, a už skončím tu promluvu, omlouvám se na ten delší, ale nevinil bych z toho nástup ani Bulvár, ani Televize Novou. Protože vlastně samotný Bulvár jako není vlastně špatný. Jo, jako on zprostředkovává třeba politické informace pro lidi, kteří by si normálně prostě jako lidovky nekoupili. To znamená, záleží na tom, jaký ten Bulvár je. A bohužel v Čechách nakonec vyhrál Bulvár, který je v podstatě apolitický. Když bychom ho porovnali s Bildem, když už tady jdeme pořád do Německa, tak jsou to v podstatě jako apolitické noviny. Takže jo, byl bych k tomu opatrný. Já mám jenom návaznou otázku. Myslíte si, že by ta neúspěšná společenská vzedmutí byla úspěšnější, kdyby v té době už byla společností prorostlá nová média? Já se omlouvám, já nejsem člověk na tyhle ty křišťálový koule, fakt nevím. Jo, ty nový média, které já si pamatuju jejich nástup velmi dobře, protože já jsem první webovou stránku za prachy udělal v roce 98. Takže vlastně 20 let jsem se tím víceméně s přestávkama živil. Tak ty potrápily klasický média tím, že jako to prostředí, český mediální prostředí je velmi konzervativní. A podle mě jako zaspaly všechny ty média nástup těch nových médií, ale potrápily je vlastně jako ekonomicky. Fakticky ta myšlenka, že si můžete koupit za pár šupů doménu a zítra začít vydávat jako časopis, to není jako záležitost posledních 5 let. Jo. My jsme měli doménu cyberpunk.cz, na který jsme publikovali každý den prostě novinky technologické někdy na přelomu toho století. Jo. To není problém. Problém je, že v jednu chvíli ty média vsadily na to, že to dostanou zpátky na té reklamě a bude ten obsah plně zadarmo. A tohle to už vlastně nedokázali zpátky nikdy stáhnout a přizpůsobili tomu obchodní modely. A v kombinaci s ekonomickou krizí to byl úplný průšvih vlastně. Já bych se ještě dvěma malýma tématama vrátil úplně k tomu počátku. Jednak mě hrozně zajímá, jestli už od začátku po té revoluci, třeba při nástupu té Alfy nebo té Novy, se jakkoliv ve společnosti diskutovalo o tom tématu toho vlastnictví těch médií, o tom, kdo to rozjíždí a jaké má agendy. No,
pokud si to dobře pamatuju, tak tehdy, když začala Alfa a pak Nova, tak se to bralo jako, že to je vlastně strašně dobře. Že konečně máme soukromý rádio, který vysílá, není to jako veřejnoprávní. Konečně je tady soukromá televize, takže myslím si, že tehdy to bylo jako rozhodně přijímaný jako pozitivní vývoj k lepšímu. A zároveň díky tomu, že poměrně rychle, už po 5 letech, na konci roku, někdy v roce 99, se v případě Novy dostal jí hlavní představitel Vladimír Železný do sporu se svými americkými akcionářema, tak minimálně od té doby se vlastnictví médií probíralo hodně, protože tady šlo najednou o obrovský peníze, nakonec to skončilo známým výsledkem arbitráží proti České republice, kterou to stálo mnoho miliard korun. Tady tahle ta operace s televizí Nova. Ale nejpozději od té doby se to řešilo. V novinách vlastně velkým zlomem bylo, když začali přicházet zahraniční vlastníci. Nejprve to bylo do Mladé fronty, kterou si původně zprivatizovala tamní redakce, těch starších. Bohužel. Ne, furt. Tak no, takže tam nejdřív přišel francouzský koncern Ersan a potom v roce 95 to koupilo německý vydavatelství s dlouhým názvem, který vám si sice furt pamatuju, ale říkat vám ho nebudu zkráceně. Rheinisch Bergische Verlagsgesellschaft. Takže RBVG se to zkracovalo a tehdy byla velká diskuze o tom, jestli to není problém, že vlastně do českých novin přicházejí německý vlastníci. Blesk jako největší bulvár patřil švýcarskému vydavatelství Ringier. Do regionálních deníků přišlo pasovské vydavatelství Passauer Neue Presse a tímhle způsobem vlastně přišli zahraniční vlastníci někdy v těch 90. letech. Byla kolem toho veliká debata, jestli to vlastně jako není problém pro naše národní zájmy, jestli ta média jako vlastně nebudou špatná, ale ve skutečnosti ta etapa s těmi zahraničními vlastníky z mýho pohledu jednak český žurnalistice strašně pomohla, protože přinesli nějaký standardy těch vydavatelských činností, což tady předtím nebylo. A ze pohledu do zpětného zrcátka já ji vidím jako nejlepší etapu minimálně pro ty tištěný média, co tu byla za těch 30 let. No, já bych taky to mohl potvrdit, protože já jsem byl nějaký čas taky místopředsedou syndikátu novinářů a tam jsme to vlastně mnohokrát řešili, ty zahraniční vlastníky, ale tam bylo hrozně důležité, že to byly většinou teda vydavatelské domy vlastně, ty, co jmenoval Robert tady, jo, protože tam ještě neexistovalo, že by tedy nějaký politik nebo podnikatel si koupil noviny a bylo tam různá podezření, co se může stát, i když ten Kudláček, myslím, ten měl jakési zájmy, když začal vydávat teda tu anonci, že jo, to byly inzertní noviny a potom ten Český deník, kde teda, jak jsem zjistil, tady začínal kolega, tak tam měl jakési zájmy, ale spíše takové jako, že měl pocit, že se to tady vyvíjí špatným směrem, jako by ta politika, že musí prostě otvírat nějaká témata, která jiná neotvírají, ale rozhodně nešel do politiky takovým způsobem, jako třeba Andrej Babiš, který dneska vlastní Mladou frontu a Lidové noviny a možná se to trošku přeceňuje, ta jeho mediální moc, protože právě ty noviny nemají už takový vliv, jak mývali. Dřív, kdyby si to koupil předseda vlády, tak to by bylo opravdu nebezpečné, ale dneska, když jsou právě jiná média a jiné technologie a ten vliv těch papírových novin neustále klesá a klesá, tak to zase až takový problém není, ale nicméně je to něco, co dříve jsme neznali, protože opravdu na tom syndikátu jsme řešili zahraniční vlastníky a byla tam taková různá podezření, jak právě ta německá vydavatelství, když skupovala třeba ty regionální noviny, jaké budou mít nějaké specifické německé zájmy a ono to bylo úplně naopak, že oni skutečně přinášeli různé žurnalistické standardy a naopak vyzývali ty novináře, aby to plnili, aby nepsali nesmysly, různé nacionalistické bláboly a tak, což v těch regionálních denících se občas dělo a oni jim to třeba nedovolovali, jo, takhle úplně v takové fázi, nebo tam nebylo to napojení na ty místní struktury, zejména ty podnikatelsko-mafiánské, které se tady v těch regionech vyvinuly a ty takzvaní čeští nebo moravští vlastníci tomu
totálně podléhali, že jo, vlastně tam vycházeli velice dobře pak s těmi místními oligarchy, zatímco ty noviny, které měly zahraničního vlastníka, byl to jakási spíš síť, že jo, která byla řízena z Prahy, tak nepodléhali tolik těm místním podnikatelským zájmům. Takže můžu potvrdit, že na nás se obraceli třeba na ten syndikát novinářů právě tady s tímto, že němečtí vlastníci tam budou něco ovlivňovat. A my, když jsme to zkoumali, nebo jsme tam dokonce i jeli, tak jsme zjistili, že všechna ovlivňování, které se tam takzvaně dějí, tak jsou spíš pozitivní, jo? Že vlastně právě třeba tam ruší ta napojení na ty místní oligarchy. No ale dneska ta situace právě s tou krizí médií, tištěných a i dalších, je v tom, že vlastně ty noviny dneska si kupují ti, kterým by se dalo říci oligarchové, a ty jejich zájmy jsou opravdu ne vydělávat peníze nebo vydávat ty noviny, ale jsou takové nejasné politicky. U toho Andreje Babiše je to, myslím si, nejjasnější, protože ten má politickou stranu a je premiérem v tuto chvíli, takže na co ty noviny asi kupoval, že jo? A ukazuje se, že to tak skutečně je, že ta Mladá fronta je dneska skutečně stranický deník a konec konců i ty Lidové noviny, ta agenda, kterou tam ti novináři dělají, je v podstatě agenda stranická, jo? Že vlastně, když ANO má nějaký zájem, tak si můžeme být naprosto jistí, že nějaký novinář z Mladé fronty nebo z Lidových novin to zvedne a něco s tím udělá. Třeba někdy i pozitivně, jo? Ale je to zájem té strany. Takže tohle se v 90. letech skutečně nedělo. A je zvláštní, že jsme se dostali až do takovéto situace, kdy vůbec tady o tom musíme diskutovat. Tři rychlé reakce. Ta první se týká toho Kudláčka, ty anonce. Možná jenom pro představu, když tak mě Roberte oprav, ale abyste měli představu, tak jako jeho politický angažmá vypadalo tak, že v době opoziční smlouvy tam měl na titulní stránce větu, že Zeman s Klausem jsou jako šmejdi a prolhaní šmejdi, a na stránce 15 byl, že je článek, kde vysvětluje, proč to říká. A anonce vycházela každej, nevím, jestli v té době vycházela každý den, ale pak už vycházela, a pak už třikrát týdně, jo. Ne, týdně, třikrát týdně vyšel největší inzertní jako časopis v zemi, a ten tam měl prostě Miloš Zeman a Václav Klaus jsou prolhaný šmejdi, a prostě na stránce jako 15 máte vysvětlení, proč. Jo. Druhá věc je samozřejmě, jako ta antiněmecká nota je prostě konstanta české politiky vlastně od té doby, co se česká politika etablovala jako česká politika, tím mám na mysli polovinu 19. století. To znamená, dneska, když ji často vidíte zase hrát, tak hrála se úplně stejně v 90. letech. Pravdou je to, že podle mýho názoru, když to vidím v té zpětné reflexi, protože mám v tomhle určitou výhodu, protože jsem nebyl uvnitř, tak vlastně to zavedení těch standardů té novinařiny bylo nesmírně jako klíčový pro tu novinařinu tady. Jo. My máme, velká část té společnosti je protiněmecky naladěná, to, co my s tím Německem jako sdílíme, je určitou představu, že novináři jsou hlavně Ferdinand Peroutka a Karel Havlíček Borovský. V tom Německu ta představa je úplně stejná, že to novináři jsou hlavně ty komentátoři. Ale oni k tomu postupně přidružili i prostě ten určitý typ anglosaský novinařiny a její hodnoty, který jsem částečně vlastně po listopadu nebo po sametové revoluci vlastně byly dobře doveženy z těch západních redakcí, a oni jim dali možnost se rozvinout a zapustit. To, že máme pořád v těch novinářích jako elementární standardy toho anglosaského typu, je vlastně díky ty intervenci v podstatě, která umožnila, aby se to tady chytlo, a díky těm německým vlastníkům, který umožnili, aby se to udrželo. A myslím si, že za to jim patří jako neskonalý jako dík. Jo. A ten třetí bod je, ono se pořád jako vlastně mluví o tom, že teda jedinej ten Babiš z nich má ty politické ambice jako otevřený. Tam jsou podle mě dvě věci, které je zapotřebí říct jako nahlas. Jo. Na jednu stranu to ukazuje, že velká část novinářů má představu, že úlohem novin je kontrolovat politiky. A to je jedna z věcí, kterou ty noviny dělají. Jo. Jako ty noviny mají přinášet ověřené informace lidem, aby se mohli sami líp rozhodnout, a spadá do ní kromě politik celá policis. A když prostě reportér píše o machinacích ve vědě, tak v tom není jako v podstatě skoro čárky o politice, ale v tom jako spousty o hospodaření jako s veřejnýma financema.
A ve chvíli, kdy si koupějí firmy, jejichž obrovský příjmy pocházejí z biznesu, který dělají se státem, mají obrovské veřejné zakázky. Pro pobavení vlezte se do hlídače státu, zadejte si ičo prostě PPFky, zadejte si ičo Agrofertu, zadejte si ičo prostě firm Křetinskýho a podívejte se, jak velký objemy v obchodu se státem tyhle firmy mají. A nebo ve chvíli, kdy podnikáte v oblasti, která je státem specificky regulovaná, jako telekomunikace, bankovnictví, no tak prostě když energetika, spousta dalších, tak ve chvíli, kdy ty média prostě máte, uhlí, no jo, když ty média, jo, uhlí, tak prostě je, to už a priorně prostě podrývá tu kategorii. Slováci, když lidi se slovenského deníku N komentovali nástup Penty do SME, tak vlastně Matuš Kostolný říkal, hele, to je strašně jednoduchý. Seš nemocnice a jedná s tebou někdo, v té době ještě Penta tolik nešlapala do toho nemocničního prostoru, dneska velmi na Slovensku, komu patří všechny lékárny Dr. Max v zemi a zároveň jeden z největších deníků v zemi. Ten člověk nemusí říct ani popel. Stačí, že ví, že ten druhý to ví. A kvůli tomuhle je to fundamentálně špatně. Soukromí vlastnictví médií je dobře. Podnikání médií je dobře. A o tom jsem jako bytostně přesvědčený. Špatně je, když se propojí tyhle ty dva biznesy, které nejsou dominantní, kdy je tam prostě ten velký zájem vlastně o to ovlivnění chodu státu. Jo, no tak možná bych připomněl teda tu věc, když jsme tady bavili se o tom informačním servisu a později Respektu, tak vlastně jsem tady připomínal to uhlí díky Zdeňkovi Bakalovi, na něj jsme trošku zapomněli, když on teda jakoby ty jasné politické ambice neměl, ale faktem je, že měl jako velmi tvrdé obchodní zájmy, a které tedy nebyly úplně... Tak v pořádku asi byli, ale to, co jak naložil s některými podniky a s některými věcmi a s některými právě věcmi, které dělal se státem, tak byly podivné. Jeho pověst byla velmi špatná a zlepšoval si ji tím, že přispíval na odkaz Václava Havla, na knihovnu Václava Havla a takové ty různé věci. No a dokonce to nakonec dopadlo tak, že Respekt ústy svého šéfredaktora řekl, že o Zdeňku Bakalovi vůbec nebudou psát, aby tady nebyli obviněni z konfliktu zájmu. Takže to si myslím, že je taky... No, později to odvolal, že to bylo špatné, ale nicméně tím jsem jenom navázal jaksi na to, co jste říkal, že pokud se to takhle spojí, vlastně to vlastnictví z těch médií s tím zájmem toho podnikatele, který vlastně de facto obchodoval se státem a zhodnotil to, ty své smlouvy a ty své dobré vztahy s těmi politiky, to zhodnotil tak, že vysál vlastně z toho státu a z toho podniku miliardy, který ten stát do dneška vlastně musí řešit, a to médium, které mělo velmi dobrou pověst, tak řekne, že o tom prostě nebude psát, protože by se dostalo do nějakých problémů s konfliktem zájmu. Jo. Takže to je jasný důkaz zase z té druhé strany, jak si Zdeněk Bakala tady chtěl naklonit veřejné mínění, aby si o něm nemysleli lidé, že je zloděj nebo tunelář, jako ti ostatní, ale že je nějaký skvělý člověk, který tady zachovává odkaz Václava Havla, kterýmž to ovšem si myslím, že to totálně zdiskreditoval. A zdiskreditoval i vlastnictví těch médií a kolegové z Hospodářských novin z Respektu a dál v podstatě to do dneška řeší a myslím si, že nevědí, co s tím. Já se začínám obávat, že 30 let je opravdu hodně a že tady mám témat tak asi do 2 do rána. Tak aby na to vůbec došlo, tak se zeptám, jestli jsou nějaké dotazy z publika, jestli je tady něco, co chcete slyšet určitě vy. No tak se do toho pustíme. Myslím, že jeden... Ne, ale já si myslím, že jeden, a ta kauza kolem Zdeňka Bakaly, tam je ještě odkaz k jednomu jako podle mě problému, který v té české žurnalistice vznikl. A to je v zásadě, že ten Zdeněk Bakala se potřeboval hlavně jako naklonit tu Prahu, ne tu Ostravu. Jo, vlastně myslím si, že jeden z těch jako problémů je, že ty média, a když se podíváte na skladbu zpravodajství hlavního na české televizi, tak když v Praze zavřou Most, tak to bude mezi prvníma 3 zprávama. Jako když jste z Ostravy, tak vám o tom fakt nic není. A myslím si, že dobrou ukázkou v tomto ohledu může být Německo, kde vlastně jeden z největších deníků sídlí v Mnichově a druhým velkým mediálním centrem je Hamburg. A,
a Frankfurt, jo, to znamená, je tam daleko větší geografická diverzita. Zatímco my se ušíváme, když už máme jet na venkov do Brna. Jo. A tahle ta přílišná centralizace a vyhovění jako tý hodnotový orientace tý Prahy, a prosím pěkně, to není žádná pražská kavárna, to je prostě jenom ten prostý fakt vzdělanostní, příjmovej, specifických těch problémů. Žijeme v regionu, který je v podstatě v západním městě, se západníma příjmama a západníma životníma standardama. Tak ve chvíli, kdy tohle to není nabourávaný, tak to prostě vypadá, pokud jste někde v Kyjově, tak to vypadá prostě divně. Jo. A myslím si, že tohle je... Hele, ale i v tom Bavorsku si myslím, že jako lidem v Řezně bylo dost houby po tom, co je Mnichově. Jako, mám tu zkušenost zhruba takovou. A už vůbec nic jako po tom, co je v Berlíně. Jo. Jako to v Bavorsku nikoho nezajímalo. Jo. Ale tohle jsem chtěl říct, že my jako svádíme ty věci jako na ten biznis a na ty oligarchy, což jako správně o tom mluvit. Já myslím si, že tam jsou i prostě jiný prvky, které se prokaučovaly. Dobře, tak já bych na to Německo ale navázal ještě jedním průřezovým tématem, které se týká celých těch 30 let, a to teda zahraniční vliv. Řekli jsme si, že v tom případě toho Německa to tak nikdy asi úplně nebylo, ale v dnešní době se o tom mluví samozřejmě. Volby v Americe, jaký vliv na to má Rusko. Jak je to u nás a jak se to vyvíjelo po těch 30 let? Kdo by o tom chtěl mluvit? No, ono to vlastně bude, navážu na to, co říkal Josef, a zkusím tím odpovědět. Já si myslím, že v těch jakoby velkých médiích nikdy žádný velký zahraniční vliv patrný nebyl, a to ani od amerických vlastníků, třeba v Týnově, nebo od těch německých, švýcarských. Daleko větší vliv na tu podobu těch médií skutečně mělo jakoby sociální složení těch redakcí. Bylo ve většině médií samozřejmě pracovali zhruba lidi generace dnešních čtyřicátníků nebo čerstvých padesátníků, ale už od těch 20. A samozřejmě tím bylo to ovlivňovalo jednak tu agendu a jednak i nějaký, řekněme, politický postoje těch novin nebo obecně médií. A už před tak zhruba 10 lety bylo, nebo možná ještě díl to je, 12-15, bylo možné vypozorovat, že existují vlastně dva druhy politiků na české scéně. Jedna část, která je oblíbená v médiích, a druhá část, která vyhrává volby. A ty se jako lišily a do dneška to tak funguje. A myslím si, že to souvisí právě tady s tím, takže a že třeba část té ztráty důvěry, o které jsme se tady bavili, tak je vlastně relativně čerstvá, souvisí s prezidentskými volbami posledními dvojema z roku 2013 zejména, kdy tehdy prostě velká část médií celkem nepokrytě fandila ve finále jednomu kandidátovi proti druhému a logicky si z toho musela ta část veřejnosti, která volila Miloše Zemana, odníst pocit, že ty média prostě nehrajou fér. Jo, a řekl bych, že tenhle moment třeba pro mě je jako viditelný zlom, kdy si myslím, že se pro docela velkou část české veřejnosti jako ta důvěra v ta média zlomila. A můžeme si za to sami, my, který jsme v nich působili nebo působíme. No, je to fakt, asi já bych s tím taky souhlasil, že to je hodně na těch konkrétních novinářích, protože jak to správně kolega říkal, tak přišla tam jistá generace a jistým způsobem měli také jakési jisté sociální postavení a měli nějaké sympatie a nějaké preference. No a nebylo to tak ale úplně vždycky, že jo? Například právě ta Mladá fronta třeba, tak nebo ta různá další média, tak že ti novináři většinou zaujali takové v tom svém teda sociálním postavení, že jsou takový jako liberálně pravicoví, že jsou hodně jakoby pro svobodu podnikání, řekněme, a ekonomicky, že jsou liberální, takže sympatizovali s takovými liberálnějšími proudy a jeden čas jako velice sympatizovali třeba s Václavem Klausem, že jo? A jeho ODS například měla, když vznikala, tak měla velkou podporu médií. Pak právě někteří kolegové novináři, kteří Václava Klause adorovali, tak o to víc v době jeho pádu v roce 97 ho o to více vlastně kritizovali. Prošli takovou tou velice rychlou transformací, jako jsme to znali i třeba u nadšených
svazáků v 50. letech, kteří potom byli největší demokraté v 60. letech, tak takhle podobně se to nějak stalo třeba i ve vztahu k Václavovi Klausovi. Ale faktem je, že ti novináři si to zachovali, tady tohleto své sociální postavení i ty svoje názory i v době, kdy už vlastně část veřejnosti byla třeba zklamaná právě tady určitým druhem politiky a většina novinářů se dostala do situace, kdy šla vlastně proti tomu většinovému mínění. A skutečně se stalo to, zase co říká kolega, že někteří politikové, zejména právě ti, kteří přišli do Prahy, tak se snažili vlastně tady tomuhle mediálnímu, jak se dneska říká, mainstreamu zavděčit a začali ztrácet ty voliče, zatímco ty, kteří zůstali v těch regionech u těch svých voličů, tak ty potom vyhrávali spíše volby. Takže to zůstalo. Ale byly doby, kdy většina médií šla společně s tou politikou. To právě například byly začátky Václava Klause, ale konec konců, když tady vzpomínáme před 30 lety, no tak když Václav Havel jako v podstatě neformální vůdce té revoluce a vůdce občanského hnutí, tak v těch prvních volbách mělo občanské hnutí nějakých 55% a Václav Havel byl jeho lídrem de facto, že jo, byť už byl prezidentem tehdy. Takže tehdy to bylo, myslím si, docela v souladu to, co si mysleli praští, zejména novináři, a to, co si mysleli voliči. Stejně tak s tím Václavem Klausem. No ale pak to se skutečně začalo rozdělovat a souvisí to i s tím, co jsem tady já připomínal, že ta revoluce před těmi 30 lety, to skutečně byla taková specifická věc, že jo? To se děje opravdu v české kotlině tak jednou za 20-30 let, nějaká takový to velký zlom, a tam se ty lidé chovají úplně jinak než ve standardních poměrech. Jo. Takže myslím si, že to souvisí spíš s tímto. V té kotlině tě jednou za 20-30 let, tak vždycky říkám, že v roce 75 bylo 40 let od roku 45. Jo. A myslím si, že i v té době by debata o tom, jak to bylo v tom 45. působila velmi archaicky a byla by vlastně trošku jako směšná. Protože vlastně za těch 30 let se v té zemi událo strašně jako politických zvratů a odehrály se spousty to. Tak je taková zvláštní optika, kterou si vždycky trošku nasazuju do tohohle. Ale tam jednu poznámku. Tady se stavilo v jistým slova smyslu na zelený louce s obrovským etosem, který byl, a ty věci se prostě rodily postupně. To znamená to, že docházelo k nějakému jako sevření hodnotovému v té novinářské skupině v 90. letech, považuji vlastně za naprosto jako přirozený, protože prostě v dobrým slova smyslu se budovala nová společnost. A tohle se ale střetávalo se spoustou věcí, které by naprosto najednou nepochopitelné, rozdělení republiky, který rozštěpilo nějakým způsobem tu společnost. Kde už to přestává být srozumitelný, jsou právě ty volby prezidentské. Ta volba Miloše Zemana. A tam si opravdu myslím, že ty novináři už by měli být poučený a diferencovaný. A to, co tady jako zaznělo ještě k těm politickým orientacím, jasně, tak Jaromír Volek a jeho tým, že na to dělají prostě výzkumy dlouhodobě, prostě politická orientace českého novináře je výrazně pravicovější, než je orientace, která je celou jako rozložená ve společnosti. To proboha neznamená, že teda mají jako ty novináři začít být jako levicoví, aby se to srovnalo s tou společností. To je jenom upozornění pro ty novináře, bacha, je tam nějaký gap, který vy možná nevidíte a dávejte si na to jako pozor. Ale to je přece něco jiného, než když jako vynechám čestné výjimky typu Reportér, uprostřed prezidentské kampaně se objeví věci kolem Kleinsteinsta, jestli mě paměť neklame, které jsou prostě problematické. A ta mediální scéna svorně jako mlčí. A to je prostě jako fatálně špatně, protože ty lidi si to jako pamatujou. A v nich se to takhle hromadí kousíček po kousku. Takže v tomhle ohledu si myslím, že není dobrý porovnávat jako devadesátky a současnost. Ano, v devadesátkách podle byly silně jako ideologicky orientovaný, ale v úplně jiným historickým kontextu, než je prostě rok 2014. To si myslím, že by se nemělo vlastně, že to vůbec spolu jako nesouvisí. A to jenom jako... No ale to se s tím asi nedá nic dělat, jo, protože
my si vystačíme. No. Ne, s tím se asi nedá nic dělat, protože ti novináři zůstanou v té své sociální skupině. Jako jo. Ty se nějak nezmění, nestanou se z nich levicoví aktivisté, jo. Ale chtěl jsem jenom připomenout, že totéž se stalo jinde. Že jo. Podívejme se na tu revoluci spojenou s Donaldem Trumpem, že jo. Vlastně, jak on bojuje vlastně s těmi tradičními, klasickými médii, které jsme brali jako šíleně seriózní a dneska se považují za, řekněme, právě liberálně levicové nebo něco, jak bojuje prostě s reportéry CNN, jak bojuje s New York Times a s dalšími médii, které jsme mysleli jaksi, že nebudou spochybnitelné. No a oni jsou právě proto, že se to trošku jakoby posunulo, oddělili se od těch voličů a ty voliči na venkově zejména mimo ta hlavní města, mimo ta centra, jednoduše mají jiné starosti, než mají ti novináři v centru. Že jo? S tím se nedá nic dělat, to prostě bude pořád. Ne, tak já bych možná, vzhledem k tomu, že se pořád vracíme k té důvěře, to je zjevně teda naprosto pivotní téma těch 30 let, zvlášť v současnosti, tak bych možná ještě otevřel jeden pohled na ní a to je regulace té žurnalistiky. Možná jestli začneme u té samoregulace. Zmiňoval jste syndikát novinářů. Tak ještě doplníme z publika. Dobrý den, já jsem Lupen a vlastně mám otázku, která se týká takové druhé částky celého toho tématu, a to je, že vy tady jako kladete zážitky a vlastně historické vsuvky a poznatky k tomu, jak to viděli novináři a jak vlastně média jsou vidění odborně. Je to pro mě velmi zajímavý a potom vlastně, jak si notujete, mi přijde, že tady vlastně chybí ten druhý pohled a možná, jak jste tady tři muži, tak by chyběla žena, která je profesionální čtenářkou médií. A ten druhý pohled je právě v tom, že otec mi kdysi říkal, že za totality médiím nikdo moc nevěřil, zejména těm tištěným. A moje představa o tom, která asi následovala, bych sem revoluci nezažil jako dospělý člověk, je, že potom se to asi změnilo, že bylo velké očekávání, právě protože ta role novináře se změnila a očekávání od médií byly větší. A dneska, když vlastně skočíme do té dnešní doby, kdy si povídáme o tom, že máme tady nějaký velký rizika ve vlastnictví médií, tak kam nám za těch 30 let doběhla právě ta důvěra média a ta schopnost čtení. Protože si říkám, jako novinář, jako organizátor novinářů, vlastně nemůžu moc ovlivnit, jak mě lidi budou vnímat pouze svojí prací, ale pokud na straně těch profesionálních čtenářů může vznikat nějaká kvalita, jak se vlastně řídí a jak se vyvíjí. Mě by zajímalo, jak tady vidíte sametová média po stránce důvěry čtení, jestli se naše schopnost, jako schopnost společnosti číst média a o nich něco očekávat posunula a jak. Ta otázka není úplně jednoduchá, ale pokusím se na ní odpovědět tak, jak to vidím já. Netvrdím, že to nutně jako obecně platný pohled. Já bych řekl, že obecně se společnost, samozřejmě její schopnost konzumovat informace, vyhodnocovat si je, srovnávat je s jinými zdroji, tak bych řekl, že v průměru jistě roste celou tu dobu a řekl bych, že pokud jste mluvil o té v uvozovkách profesionální čtenářce, tak bych řekl, že ta profesionální čtenářka je dneska mnohem obezřetnější, než byla před 10 nebo 20 nebo 30 lety, protože má větší zkušenost s tím, že mezi tím, co někde čte nebo vidí a tím, co se jako má reálnou zkušenost, protože v tom může být rozdíl, takže řekl bych, že v tomhle se ta schopnost, řekněme, nějakého kritického čtení jakoby v průměru zvyšuje. To, na co si myslím, že nejsme jako společnost připravený, je ve chvíli, kdy narazíte na věci, k nimž jste nebyli vychováni, jako je třeba absolutní lež. Já si myslím, že my nejsme připravení na to, že můžete dostávat někde na publikované informace, které jsou úplná nepravda.
Jo, vy si můžete říct, my jsme byli zvyklí si to porovnávat s tím, že třeba ty novináři jsou jako slabí, nebo to nevědí, nebo o tomhle oboru se tolik neví. A myslím si, že nejsme úplně schopní strávit jako cynický lhaní, což se dneska odehrává jako v tom veřejném prostoru poměrně dost. A proti tomu nemáme obranný mechanismus. Další věc, o který si myslím, že je vlastně jako problematická, je, že vidím to i na sobě, myslím si, že nejsme schopní jako v tom vnímání médií jít tak rychle, jak rychle se vyvíjí ta technologická stránka věci. Pro generaci mý mámy, ale vlastně i pro mojí, když jsme viděli něco na videu, jako video se zvukem, tak to prostě znamenalo, že se to tak stalo. My jsme nebyli připraveni na to, že mentálně na to, že to, co vidíte na vlastní oči, může být celý podvod. Komplet. To prostě, že lidi můžou říkat věci, které nikdy neřekli, protože se jim dají vsunout nějakým programem do úst a podobně. Takže řekl bych, že jako, abych to zkrátil, obecně se to, bych řekl, vyvíjí k lepšímu, ale má to tyhle ty části reality, které jsou podle mě pro velkou část společnosti jako obtížně akceptovatelné. Já nemám jako vůbec žádný data k tomu, jak se to změnilo. Jo. Ale intuitivně bych to viděl podobně jako Robert, z toho prostého důvodu, že čím víc čtete, tím více vám kultivuje ta schopnost čtení. Jo. V té obecné rovině je to vlastně banální. Když se ale podíváte jako na ty statistiky o tom jako profesionálním čtenáři, jo, tak jako z toho výzkumu, třeba, co my jsme se nechávali dělat u toho Medianu, to jsou 2 roky starý data, tak tam vycházelo, že 30% lidí v téhle zemi se vůbec o zpravodajství nezajímá. Vůbec. 2/3 z těch 30% jsou v podstatě mladí lidi do 35 let. A ty zajímá lifestyle, nezajímá je žádný zpravodajský témata. Ta zbylá třetina jsou spíš starší lidi, spíš jako ženy. Pak on tam zbyde 70%, z těch 70%. Deklarují, že za poslední měsíc nečetli žádný zpravodajský médium a v něm zprávy. Ano, produkt od novináře, ani rozhlasový zprávy, ani televizní zprávy, žádný zprávy. Jo. A vlastně těch jakoby profesionálních čtenářů, toho, co já intuitivně mám pocit, že se ptáte, a když tak němu opravte, zná lidi, kteří zajímá seriózní zpravodajství, konzumují seriózní zpravodajství, zajímá je, co se v té společnosti děje, tak je v té společnosti 20%. Jo? A to, co je tam mezi tím, těch 50%, to jsou ty lidi, kteří konzumují Novu, Primu, Frekvenci 1, jo, jako nějaký zpravodajství, ovšem ve výrazně jako nižším, s výrazně vyšším podílem zábavy, ať to řeknu takhle. Jo? To znamená, je tam 20, to je těch 20%. A těch 20% je specifická kategorie. Vzdělaný lidi, spíš bohatší, z velkých měst, a u nich přirozeně bude ta kognitivní schopnost daleko větší. To je poznámka číslo 1. Poznámka číslo 2. Řeknu to samý, co Robert, jinýma slovama. Výzkumy k mediální gramotnosti ukazují, že mediální vzdělávání v oblasti mediální gramotnosti zvýšej kognitivní schopnosti člověka, nezvýšej žádným způsobem jeho obranu před jako manipulací a lží. Žádným způsobem ty lidi propadnou těm samým iluzím, jako člověk, který tím neprošel. Jestli chcete nějaký jednoduchý příklad, i když vám tady nakreslím ten známý optický klam s těma šipkama, jo, tak i když víte, že je to klam, tak stejně do tu šipku vidíte delší a druhou kratší. Jo? Neubráníte se. Třetí poznámka, a tím budu končit. Podle mě to, co se odehrálo, co tohle tu zkázu věc zkázy dovrší, krom toho, co říkal Robert, s tou nepřipraveností na absolutní lež, jo? Což jako máme všichni svoji zkušenost, když jsme se s tím setkali v mediálním prostoru a byli jsme i oběťmi, je, že když se s tím setkáte, tak vůbec nevíte, jak na to máte reagovat. Vůbec. Jo? Podle hesla jako nerejpej se v hovnu, stejně se zašpiníš, většinou to ignorujete. Ale to, co se odehrálo, je, že my jsme si spojili tu důvěru s důvěrou v média nebo v nějaký konkrétní médium. Ten způsob, kterým konzumujeme zprávy dneska v tom prostředí sociálních sítí, je disconnecting mezi zprávou a médiem. My jsme jako ten technologický pohyb rozbíjí možnost mít vztah k médiu, protože nás zaplavuje zprávama, u kterých je jejich původ oslabený.
A důvěra, jak známo, je levnější náhražka kontroly. A prostě ve chvíli, kdy jako se párkrát v tom procesu spálíte, tak prostě plošně začnete nedůvěřovat. Jo? A to se jako děje a je to jeden z největších vlastně produktů v té technologické rovině. No, je to primárně špatně, jo, protože prostě vy tu důvěru jako potřebujete, protože ona je jako energeticky jako levnější, než jako chodit si ty věci jako kontrolovat. A když byste to chtěli ještě jinak, samotný fakt, že v Čechách bychom jenom konstatovali nedůvěru v média, by nemusel být špatný, kdyby jsme neměli očekávání, že, nebo prostě tohleto, proč to považujeme za špatný, je proto, že tiše jako předpokládáme, že ty média jsou jako jeden velký blok, který mu jde jako jednomu velkému bloku důvěřovat. A on má v té společnosti nějakou funkci. V tomhle ohledu mám pocit, že my často očekáváme takovou tu korporativistickou německou podobu médií, kdy ty média slouží jako ten mediátor prostě vztahu k tomu státu a k té politice. Ale to je jeden z modelů, jak můžou média fungovat. Ten americký model nebo anglosaský je, že ty média zastupují konkrétní zájmy v té společnosti a jdou proti sobě. A na obecnou otázku, důvěřujete médiím, vlastně neodpovíte, protože vy důvěřujete Financial Timesu, ale ne Fox News. Jo. A nebo obráceně. A navíc čím jste vzdělanější, tím obecně mín důvěřujete. Jo? To znamená, že jako, myslím si, že velkou chybou je vlastně klást tu otázku po jednotným publiku, po jednotným čtenáři, po jednotných médiích, protože tohle je over. To už tady není. A naopak to vytváří jako, takovou jako deziluzi. A myslím si, že prostě ta realita bude mnohem komplikovanější. Tak byť si myslím, že by nám to fakt vydrželo do 2 do rána, tak se nám jako blíží spíš konec času. A pokud je otázka, tak určitě je na ní prostor. Dobrý večer, Johan Čáp. Já bych se rád zeptal, my teď řešíme, že máme 30 let od sametové revoluce. V tomto roce koupila společnost PPF televizi Nova. Já bych se vás chtěl zeptat, vím, že mnoho lidí nemá rádo predikce, ale přeci jen, co myslíte, že může Petr Kellner udělat s televizí Nova? Může to být nová třeba Fox News? Nebo jak myslíte, že jaký bude mít vliv na tuto televizi, která už se nemá takový share, jako mývala, ale přeci jen je de facto jedna z nejvýznamnějších v této zemi? Jsem na řadě, tak řeknu svůj názor, jak to vidím. Já jsem právě mluvil o tom, že je zvláštní, že ta média kupují dneska ti oligarchové, kteří vlastně nemají zkušenost s vydáváním a vysíláním a přesto to dělají. Že jo? Začalo to tím Bakalou, Andrej Babiš, teď tedy PPF, Křetínský, co tam bylo ještě, Penta a tady tyhle ty všichni vlastně nejsou vydavatelé. Že jo? V těch 90. letech to byli vydavatelé, ale teď to nejsou vydavatelé. Ale zase je takový druhá věc, kterou jsem taky připomínal, že ta média mají vlastně pořád menší vliv, protože co se týče deníků tištěných, že jo, tak tam se obávám, že už v podstatě žádný vliv není. Pochyboval bych, že někdo z vás si někdy koupí a přečte deník jako na papíře, že jo? To si myslím, že už snad neexistuje ani. Takže tohle je vlastně takový protitlak. A v té televizi je to totéž v tom smyslu, že televize pořád je tedy médium, které je sledované, ale právě na rozdíl třeba, jak jsme připomínali ten rok 94, kdy ta televize vznikla, tak tam bylo třeba 15 publicistických pořadů. Jo? Veliké zpravodajství, seriózní zpravodajství, byť bylo taky samozřejmě rozvolněné, tady jsme zapomněli říct, že jo, jak tam ti reportéři začali chodit, to všichni na to koukali jak blázni, co si tam ta televize vlastně dovoluje, ale pořád na dnešní poměry to bylo relativně seriózní zpravodajství. Já říkám znovu, asi 15 různých publicistických pořadů, dokonce vlastně ta Nova drtila tehdy už československou českou televizi tady v tomhletom, byla vlastně lepší.
lepší třeba v těch diskusních pořadech. Ale dneska už to není prostě, tam ty diskusní pořady v podstatě nejsou, publicistika tam taky v podstatě není, zpravodajství je víceméně entertainment, že jo, prostě je to zábava. Takže co on vlastně může udělat, ten člověk s tou televizí? Může pochopitelně zavést nějakou novou Fox News, to se teď podezírá, ta takzvaná CNN, kterou připravuje Prima, že by to mohla být česká Fox News, ale to je jakasi zpravodajská, jo? Ta Fox News je zpravodajská stanice, která vlastně rozdrtila CNN a reagovala z jiných pohledů na jakousi teda tradici v té Americe, že existují tady ty zpravodajské televize. Ale v České republice zpravodajská televize se žádná neujala, ČT24, když se rozjela, tak to je vlastně veřejnoprávní stanice a ta de facto rozdrtila všechny ty ostatní pokusy, protože je víceméně seriózní. A Nova je televize, která má bavit, jako jo, a dneska už jenom baví, včetně zpráv a nějakých drobných právě těch publicistických pořadů, které jsou právě spíše lifestyleové. Takže ten kelner vlastně si kupuje něco z takového trojského koně. Buď teda skutečně chce to jenom jako podnikatelskou aktivitu, jak nás ujišťuje, a chce na tom něco vydělat a občas tam něco třeba šoupnout, a nebo z toho chce teda udělat Fox News, jak říkáte vy, ale tím tu značku prostě zničí, jo? Což udělal Andrej Babiš s Mladou frontou. Jo? Jestliže Mladá fronta dneska je, a samozřejmě jsou tam i jiné aspekty, ale jestliže dneska je stranickým deníkem hnutí ANO, tak už to není ta Mladá fronta, která byla dříve, a v podstatě, kdyby ji chtěl Andrej Babiš dneska prodat, tak ji nikomu neprodá, protože ji nikdo nebude chtít. Z různých důvodů, že jo? Ale jeden z důvodů je taky ten, že ta značka prostě byla poškozena tím vlastnictvím Andreje Babiše. Takže kelner může buď teda tu televizi Nova udržet jako nejsledovanější televizi v České republice a pak z toho nemůže dělat žádnou Fox News, a nebo ji může zlikvidovat tímhle způsobem a udělat z toho něco takového a tím tu televizi zničit. A dneska vlastně, protože důležité je říci, to možná jsme tady dostatečně nezdůraznili, že ta Nova vznikla vlastně jako monopol. Jo? Tady byla připomínána sice ta televize Premiéra a Prima, ale tady nebyla možnost, aby vysílali jiné televize. Jo? Protože byla jedna frekvence, jedna jediná frekvence na vysílání celoplošné televize. Ale dneska jich už je spousty a vysílá kdo chce, v podstatě velice jednoduše, i na internetu konec konců taky se dá vysílat. A vidíme to například na té proslavené televizi Barrandov, že tím způsobem, jak je vedena, tak nedělá nic jiného než dluhy. A ten její vliv taky není už příliš velký, jo? Protože vlastně častokrát je to tak hloupé, že vlastně i tam, kam se to cílí, to vlastně ztrácí svůj vliv. Takže já si myslím, že ten kelner bude v situaci, jak ten Andrej Babiš. Buď tu značku zničí, jak Andrej Babiš zničil Mladou frontu, anebo ji zachová, ale pak nemůže z toho dělat žádnou televizi Barrandov. Tak já na to taky zareaguju. Já jsem přesvědčen, že se to rozhodně nebude měnit ve Fox News. To by bylo jako nesmysl i vzhledem jako ke sledovanosti. To, co je z mýho pohledu zajímavé, je, že v posledních měsících, řekněme minimálně, je vidět nějaká snaha zrovna skupiny PPF si tak jako vylepšovat svůj mediální obraz, jako ne, že by to dělali úplně dobře, typu Home Credit a Univerzita Karlova, ale nějaká snaha tam, nebo já jsem ten pocit měl, aspoň, že, a tady je konkrétní příklad, kde to jako můžou udělat. Pokud by se do Novy vrátilo nějaký větší podíl publicistiky, bylo by tam seriózní zpravodajství, tak si myslím, že by nemuseli klesnout významně na sledovanosti a mohlo by to být přesně ten krok, kterým by jako si ta PPF tu pověst vylepšila. Člověk má vždycky být jako nepředpojatý, takže má, nebo já to mám tak, že vždycky až do první špatné zkušenosti má člověk jako důvěřovat, že to dobře dopadne, tak snad to není příliš velká naivita, ale já si zároveň dovedu představit, že i PPF jako majitel největší televize v zemi, a pořád je potřeba říct, že má zhruba milionovou sledovanost její zpravodajství, nebo 800 tisíc až, nebo dokonce přes milion, takže to je opravdu jako významný médium, tak bude prostě se mu může stát, že se dostane do situace, kdy bude chtít udělat nějaký obchod se státem, jako třeba letos získal mýto, provozování mýta, a v tu chvíli mu může, si dovedu představit, že za ním přijde nějaký premiér, třeba ten dnešní, a řekne mu, jestli chceš tu smlouvu, tak si to tam nějakou uklidni, nebo tak to nějak jako
chceme vstřícnost ve zpravodajství. Totéž se dovedu představit, že před takovými otázkami může stát i ve vztahu jako k nějakým cizím mocnostem. Dovedu si představit, že si čínští obchodní partneři budou mít prostě nějaký požadavek. A přesně to bude ten moment, kdy se ukáže podle toho, jak se ta PPF rozhodne, kterým směrem se ta televize vydá. Pokud si řekne OK, nebereme na to zřetel, ty naše ostatní obchodní zájmy oddělíme od té televize, tak to bude fajn řešení, ale myslím si, že je to velmi těžký a já osobně tomu nedávám velkou pravděpodobnost, že by si to takhle řekli. Že by odolali. Ale nemůžu dopředu říct, že neodolají. No ale jak to dopadlo na tom Barandově, že jo? Prostě tam dokonce se vysílalo s Čínou. Já teda jako vlastně dost jako nesouhlasím s tím, co říkal Radko tady, protože vlastně jako to umění ovlivnit může spočívat taky v tom, že nebudu vysílat něco. A v jistým slova smyslu ten stávající stav je velmi jako výhodný. My uvažujeme, a druhá věc, říkáme PPF kupuje jako novou. A říkáme neudělá z ní Fox News. Já bych jenom chtěl připomenout, že jako Fox je síť, která prostě má spousty kanálů. Fox News je jeden z nich. Fox natáčí Simpsony, jo. A nemusíte dělat Fox News. Stačí, jako, že máte zpravodajství, ve kterém o něčem nemluvíte nebo hodně rámujete. Už dneska je celá řada jako podezření, když se podíváte na způsob, jak se referovala na nově o kauzách Andreje Babiše a budete sledovat, kdo mluvil poslední, to znamená ten, kdo měl to poslední slovo, tak zjistíte, že to nejčastěji byl právě Andrej Babiš. Jo, čili jako ty manipulace můžou vypadat různě. A protože v Čechách existuje dneska silná tendence posunu k nějakým podobám většinového volebního systému, který prostě přišel s Milošem Zemanem a přímou volbou prezidenta, no tak ten Fox News efekt prostě v Americe taky nefunguje, takže by zajistil tomu kandidátovi nadpoloviční většinu. On mu zajišťuje ty 2-3%, které mu chybějí na to přeťuknutí jako přes tu polovinu. Takže já si myslím, že to opravdu jako, že to může být velmi subtilní. Úplně přesně platí to, co říkal Robert o ekonomických zájmech. A já se omlouvám, jak mám v gesci ty novináře, tak jako tam prostě vsunu ještě jeden aspekt. PPF nebude moc dělat tenhle ten biznis, aniž by se ušpinila ne v Čechách, ale v Bulharsku a v Rumunsku. Protože ona kupuje prostě televize v dalších zemích a specificky v Bulharsku kupuje vlastně médium, které je velmi loajální vůči bulharské vládě, která je prostě skorumpovaná. A bude v tom a bude stát před tím a má PPF svoje obchodní zájmy v Bulharsku. Není to poprvé, co se pokouší koupit televize v Bulharsku. Chtěli ji koupit na začátku tohoto roku, ale jinou, bylo to odmítnutý, tuším antimonopolním řízením, nebo úřadem na hospodářskou soutěž, teď prosím to. No a tam prostě daleko od nás, ale ten náš podnikatel bude jako stoprocentně interferovat s bulharskou politikou. A pokud to myslí Vladimír Mynář s tím slibem boje za svobodu slova vážně, tak já si myslím, že lakmusový papírek bude ta bulharská televize, ne ta česká. Uvidíme, co budou dělat v Bulharsku. Biznisově to všem celý dává perfektně smysl, to je na tom nejsmutnější. Poznámku k tomu, co jste říkal, tak já jsem právě mluvil o tom, že teda nevyloučil jsem, že tam může dojít k nějaké manipulaci a propagandě, jenomže problém je, že když děláte manipulaci a propagandu, tak to, nemá takový vliv. Jako jo. Prostě musíte to dělat samozřejmě šikovně. Že jo. Pokud je to propaganda jako ve stylu Barandova, tak podívejme se, jaký má Barandov sledovanost. Že jo. Já si nemyslím, že by jako PPFka dělala propagandu ve stylu Barandova. Já bych jenom připomněl, že prezidentské volby tady z velké části rozhodly dvě velké televizní debaty. Jedna neslaná, nemastná s Rejem Koranténem na Nově a jedna naprosto novinářsky zprasená na Primě. Já osobně si třeba myslím, že tam dělal daleko větší podíl té zprasenosti, ta neznalost toho know-how, jak tu prezidentskou debatu dobře udělat, než zlej úmysl. Ale jako tohle to tady prostě jako je fakt. Jo? Já jenom k tomu zase si vystačíme sami. Jenom připomenu, že tu debat, teda ty prezidentské volby neovlivnila ta debata, ale naprostý diletantismus pana Drahoše, jako jo, který nepochopil, na jakou televizi jde. A totální, řekněme, šíbrovství politické Miloše Zemana, který to naopak velmi dobře pochopil, do jaké televize jde. Jo. Takže to nespůsobily televize, ale bohužel jaksi profesionalita politická těch kandidátů. Dost. Tak budeme muset opravdu uzavírat. Tak, ne,
Já bych jenom bych udělal jednu otázku v takovém jako skoro výzkumovém dotazníkovém šetření, to protože tady vlastně Erik Tabery a Jindřich Šídlo definovali vlastně to, tu dobu těch zahraničních vlastníků, těch německých vydavatelských domů, švýcarských a tak dále, jako nějakou prostě zlatou éru těch 30 let té české žurnalistiky, tak telegraficky, jestli to také i podle vás, nebo ne? Jako přímý účastník v tom vydavatelství, který těm německým vydavatelům patřilo, nebo dokonce ve dvou, tak pro mě teda rozhodně ano. No, my jsme o tom vlastně mluvili, konec konců kolega Čásenský to už řekl, že to bylo jaksi zlatá doba, já to jenom potvrdím v tom a také jsem už o tom mluvil, že vlastně jak jsme mluvili o tom chaosu počátečním, tak oni do toho vlastně vnesli určitou profesionalitu a ten chaos trošku přece jenom tomu začali dávat nějaký pořádek, ale nejsou to jenom vlastníci, že málo jsme tady možná připomněli ty další peníze, které mohou jít do žurnalistiky, z nichž nejdůležitější je to, kde pracuji já, to znamená ve veřejnoprávním sektoru, kde teda jak si ty peníze do té žurnalistiky jdou z koncesionářských poplatků a tenhle ten princip jako není úplně špatný, že jo, vlastně vznikl ve Spojeném království, kde tehdy vlastně, když byla jakási velká stávka, tak tam nedovolili vlastně do toho původní korporace, která byla soukromá, tak nedovolili jiným názorům a ta veřejnoprávní korporace tady tohle to začala zajišťovat. V Německu, kde byl rozhlas vlastně jako tehdy masové médium masově zneužit pro nacistickou propagandu a Hitler to velice dobře uměl, že jo, přes ten rozhlas se obracet k lidem, tak tam vlastně jim byl vnucen britskou okupační správou a americkou okupační správou tady tenhle ten systém veřejnoprávních médií a do značné míry to tam celou dobu fungovalo velice dobře, i když samozřejmě zase byly problémy, například zamlčování těch problémů kolem uprchlíků a tak dále, že jo, tak to byla velmi kritická situace pro veřejnoprávní média. Ale já i přes tady tyhle ty problémy, a taky to má svoje vlastně ty veřejnoprávní peníze a lidé to třeba odmítají platit a tak dále, tak myslím si pořád, že tenhle princip je velmi skvělý a že i to, o čem mluvil pan kolega Šlerka, že dneska vlastně ty zprávy jsou bavičské například a lidé tomu už třeba nevěří nebo jsou manipulováni a tak dále, ale já třeba i na těch sociálních sítích, i když mám třeba taky nějaké kritické poznámky ke kolegům i v rozhlase, i v televizi, tak pořád, když mě i na těch sociálních sítích vypadne něco zadarmo vlastně z veřejnoprávních médií, tak si myslím, že co se týče zpráv, jiná věc jsou třeba ty názorové věci, dobře, tam může být nějaká kritika, ale pořád si myslím, že ty zprávy jsou prostě seriózní a že když prostě mě něco naskočí třeba i na Facebooku, z České televize nebo z Českého rozhlasu, tak si myslím, že tomu můžu já jako věřit, jo? Což samozřejmě u těch jiných médií nefunguje. Takže bych připomněl jakoby ten princip té veřejnoprávnosti, který se možná dneska zdá už třeba překonaný nebo nějaký divný, ale já si pořád myslím, že je prostě důležitý a že je důležité, aby ta veřejnoprávní média jak v Evropě, tak tady v České republice existovala. Nejsou samozřejmě nekritizovatelná, můžeme mluvit o tom, že v Německu selhala právě třeba v některých věcech, ale pořád si myslím, že tenhle ten princip je vlastně nakonec nejlepší. Já jsem nebyl uvnitř, takže bych musel zopakovat to, že sdílím tenhle ten názor retrospektivně, řeknu něco jiného. To v období, kdy jako přešly ty média do rukou ty oligarchických vlastníků v Čechách, je období, kdy jsme zvládli v reportu Reporters Without Borders spadnout z 11. a 12. místa během 6 let na 40. místo. Pokud jde jako o svobodu slova a pokud jde o mediální trh. Takže jako negativní role ten přechod je koreluje silně s tímhletím pádem. A já si myslím, že jako to, co tady zůstalo po těch německých vlastnících, je to, co drží dobře ještě některý ty novináře při dobrý práci. Tak byť jsme teda už jako za časem, tak já bych byl hrozně rád, kdybychom jako skončili trošku na optimističtější notu. Tak jako neubráním se tomu, ale kdybychom se mohli trošku podívat do budoucnosti po těch 30 letech, co nás jako čeká. A kdybyste mohli být tak optimističtí, jak jenom by to šlo, tak to bych byl hrozně rád. Já si,
Já se k tomu ani nemusím nutit, já optimista jsem, myslím si, že nás čeká dobrá doba, myslím si, že i média čeká dobrá doba, jsem přesvědčený o tom, že dříve nebo později se tady tato oligarchická etapa nějak uzavře, tak už jenom čistě jako vzhledem k věku, tak je jasný, že ne všichni tady jako budou navždy. To je pravda, ale takže jsem optimistický, proto když vidím jakoby rozhled, vzdělanost a schopnost kritického uvažování u velké části mladé generace, takže to ve mně vzbuzuje optimismus. Chodím jednou týdně vždycky v zimním semestru učit na tu zbytečnou školu, na kterou vy studujete, a tam se potkávám s lidmi, kteří jsou hrozně inteligentní a ze spousty z nich by mohli být skvělí novináři, pokud u toho vydrží a nepodlehnou lákání peněz do různých marketingových odvětví. Takže já vidím budoucnost médií optimisticky a růžově a samozřejmě je v tom určitě nějaká dávka naivity, ale já si ji rád nechám. Tak já jsem bytostný pesimista sice, ale nemluvil jsem, myslím, úplně pesimisticky, taky to vidím v celku dobře, protože každý tlak jeden budí nějaký jiný protitlak, takže i tady ta oligarchizace si myslím taky, že pomine, protože oni právě zjistí, že ten vliv na ty média není zase tak podstatný. Myslím si, že dneska, kdyby Andrej Babiš měl kupovat Mladou fronty, že by už ji nekoupil, protože zjišťuje, že sice z toho může udělat svůj stranický věstník, ale že to prostě nemá ten dostatečný vliv na to, kolik peněz do toho dál. No, vznikají nové iniciativy, o kterých si můžeme myslet, co chceme. Třeba tady kolega Čásenský taky založil jednu z nich, jo, a i když to není nějaká super věc, tak přece jenom to má nějaký vliv. Co se má udělat? No. Ne, tak neřekl jsem, že to stojí za houby, naopak jsem řekl, že si myslím, že i ty iniciativy, které třeba jsou, řekněme, dělány i na koleně kolikrát, tak nejsou úplně špatné, protože v tom chóru konečném se to nějak projeví. A tím jsem nemyslel teď Reportér, ale myslím další ty různé iniciativy. No a samozřejmě to závěrečné, co jsem říkal už předtím, takže to nebudu opakovat, ale myslím si pořád, že veřejnoprávní média, Česká televize, Český rozhlas a ČTK nezaniknou, že budou ten svůj veřejnoprávní princip táhnout dál a že to je jistá věc, která zbuzuje optimismus, protože byť ta média také mají čím dál menší vliv, protože zase technologie a další věci, tak pořád na tom trhu jsou prostě přítomná a nějakým způsobem už jenom tou svojí přítomností ten trh kultivují. To znamená, jak jsem říkal, třeba i na těch sociálních sítích, pokud se tam objeví něco z veřejnoprávních médií, není to úplně špatné a i ty ostatní se tomu víceméně musí přizpůsobovat. No a to též samozřejmě platí o těch iniciativách, které vznikají na různé soukromé bázi. Nevíme o nich tolik, ale jsou tam prostě přítomny. Optimistický, jo. A já učím na univerzitě 15 let, 16 let a mám vlastně důvod k optimismu, protože učím ty lidi, kterým je jako 20, 23. A myslím si, že vlastně tady vyrůstá úplně jako nová generace, která jako bude schopná si ty věci zase dělat jako jinak a po svém. Myslím si, že jako mojí naději je, že to, co teďka jako zažíváme, je skutečně jako svým způsobem generační konflikt a je to taková labutí píseň jako bílého muže po 50, který žije ve světě, který mu není přátelsky nakloněný, ale bohužel má dost moci na to, aby se v tobě korejpal. A mojí nadějí je, že jsou projekty, jako je Reportér, ale že vedle toho jako vidím jako celou řadu jiných projektů, které vznikají, jako je Voxpot, jako jsou prostě další. A jako jediný prostě, co asi bych si troufl tvrdit, je, že to bude jako jiný to, co přijde.
jaký, těžko říct, ale myslím si, že jako plynule odplouvají devadesátky, mávají jako zdály a přijde prostě něco jiného. A na nás, jak tady sedíme, bude jako otázka toho, jak se s tím jiným budeme schopni jako vyrovnat. Na druhou stranu, on se dost prodlužuje věk lidí a dožití. Ty starší lidi mají taky dost peněz, takže my ty reportéry vydržíme asi platit jako a předplácet se jako dlouho, takže budete se muset zase naučit žít s náma. Jako. Doufám, že to zvládnete. Jo. Je to optimistický? Jo, dobrý. Já moc děkuju, děkuju i magazínu Reportér, Českému rozhlasu a nadačnímu fondu nezávislé žurnalistiky za všechno, co pro tu růžovou budoucnost dělají a děkuju našim hostům, že tady s náma dneska byli.